Feel good. Oh, do ja. You feel good? Does everyone feel good? Nice angleisch, man. I do. Nice angleisch, man. Hej, vítame vás pri 41. plukoch na nový mikrofón, ktorý je úplne super. Wow. Kupo, prečo máš doma schala? Hej. Ja mám totiž svoju kariéru, víš? Ah, okay. Takže tam stojí a leží na poličke a práši pozerá sa na teba, hej? Ne v šuplíku, abych řekl pravdu. V šuplíku. No. Aby si na ňu vždycky zabudol, kam ju máš doniesť. Přesne tak. To je mu fajn vždycky. Som rád, že to tak vždycky premýšľaš. Tak to je stejne, když jdem ven a v šuplíku zapomenu peniženku. To si povedal, takže... Si sa možno takový tomu, že na teba platím, ani sa teba nepýtal. No, to by bolo. Ale dosť o nás a o našich osobních věcech. Wow. Chceš teda spomenat Joka, teda? Co? Joku, ty spray dostal dneska nějaký nový textil na sebe, nebo něco. Jo, že máš nějaký nárosky nebo co, ale... Cože? Joku měl dneska smažák, lidi. Cože? A kolik bys dal hvězdíček k tomu smažáku? Já dneska byl fakt dobrý. Tak 6? Počkej, 6? A... Ale za 6, ne? Ne, 6, 8. 8, ok. A kde rozhledeme ten náš YouTube kanál, jak budeme jezdit po Čechách a hodnotit těma smažáky? Hey, to jednou uděláme, ale nebudu často bude aktualizovat. Okay, už jednou za měsíc uděláme videíčko. Já jsem začal Brnom a... Hej, v Brně ty bys tady strašně moc, tak budeme tak 50 epizod jenom v Brně. No tak to je dobrý teda. To by to šlo a potom začnu platit za to, abysme jich recenzovali. Ano, ano. A budu nám proplácat cestu a tak. Ale to je dobrý. Zaplatit nám žalinka tu. Wow. Čau, Manivo. To ťa sponzoruje, kámo. Čau vám. Já nevím, jaký bystro na hlava sú. Bože môj. Dobre, tak poďme teda robiť niečo užitočné, pretože máme tu novinky. Sú tam nejaké 4. Tak poďme na podrobnosti o chystaných mangách od autora, ktorý drží Guinnessov rekord za najdlhšie vychádzajúcu sériu. Wow. Počkáme. Wow. Nikto neznáme, kočkáme, co to kočkáme. A nikdy sme to sice nevideli, je to taký policaj s takým trojkovým obočím. Ja videl epizódu. Nice. Ty videl epizódu? Mhm. Ty videl epizódu. A o čom to bolo, Kubo? Řešil prípad ukradené peněženky. Wow, to znie ako život každodenního policajta. No, tak to nejak bude, víš. Ne, je to docela vtipný, ale je pravda, že autor už je prostě dinosaurus a je to starý, no, takže... Prostě ten humor už se jakoby nestřetne s tou moderní dobou, už vás to tolik jakoby nechytne. Jo, měl jsem tam trošku z toho feeling, třeba jakoby, když jsem koukal na začátky Dragon Ballu, tak, ale opravdu je to hodně takový, hodně jednoduchý to je, no, jako není v tom nějak extra moc myšlenek. Byl takový hodně laidback sitcom. No, jasně, tak ono, jako co chceš dělat tady 40 let, jako, logicky budeš dělat gigovou mangu, jako nemůžeš udržet nějaký kontinuální příběh. A to One Piece a Jojo? To nepoběží 40 let. Myslíš? Tak Jojo už chybí jen 10 let? Mhm, no nedá to. Nedá? Okay. Ale Jojo není kontinuální příběh, i přesto, že jsou... To furt pokračuje, jaká vím Bartu. Že to bude daleko, čekáme těž epizodní, ne? Jinak zajímavost, po dlouhé době si Hirohiko Araki vzal hiatus na jeden měsíc. Musíš lidem říct, kdo je Hirohiko. To je autor Jojo. Víš, proč si vzal hiatus? Protože má rád svou rodinu? Ne. Protože chce nakreslit tu nejlepší kapitolu všech dob. To je dost možný. Ne, jako, já jsem si to s vámi pročítal, jakože to stýče hiatusu u něj a on, když si vezme hiatus, tak většinou v tom jednom měsíci tak udělá jakože nějaký spin-off nebo celý story. Například, jak je texto kapitoly s Rohanem, tak mám 7 nebo kolik, takže v tom hiatusu si kreslí kapitolu další. Takže on svoje volno využil k tomu, aby víc pracoval. Takže mám jenom novinu. Takže on si dá hiatus, aby mohl udělat vlastně jiný příběh. Už to není novinu. No, právě jsem se na něco zpýtat. Takže nevím. Chceš, že někdo o tom ví? No, já myslím, že to nikomu nezajímá. Myslím, ale do flashovky si to mohl. Ej, sorry, ale novinka o Jojovi byla víc čtená, než moje novinka o Orange, takže jestli si myslíš, že to není zájem, tak... No, to se tě nezdá, jako. To jsou čísla, vole. Je to Jojo, a to já za ně článecky klikám 100krát za mě. Hej, kámo, tam jde o to, že čo máš zapísané za autor. Když tam je těch joke, tak je jasné, že to čítaně. No. Protože těch joke napíše vždycky iba něco, to je super. Ja? Tak to nevím teda. Tak asi už, dovolen, asi už půl roku super nic nebylo. To napísal někoho Jojo, vole. No. A to mi bylo půl roku. Ne, ještě, že někdo psal jako, no tak tuhle novinku bych čekal přesně od pana těch joke. A ten joke v té chvíli okamžitě jsem musel bránit a no, původně jsem to ani nechtěl psát. Tak se nemusel bránit. To je pravda, to je pravda. Koho to zajímá, vole? Ok, zpátky k jako čekáme. Musím se dostat cool. Tak schválně, kluci, já vás vyzkouším. Aniž byste se dívali, do toho dívali, tak pamatujete si aspoň jeden z těch titulů a o čem to bude? Já si pamatuju, že tam bude jeden, který bude takový hodně, že tam bude ženská kluka. Bude mít... No, takže super, dáte to dohromady. No, vidíte. A bude mít zbraně. No, která je Tiger, něco, 975 nebo tak nějak? Ne, to je 3. A kdo bude černý?
Cože? Kdo bude černý? No, 9 na 5 je stříbro. Jo, 9 na 5, máš pravdu. Černý tam nebude nikdo, to Black ne, se neví, proč se to jmenuje Black. Uvidíme. Myslíš, že to bude jako zbraň nebo revolver, který bude koupený černě? Ale já si, myslím, černé. Já si myslím, že to bude epické už len kvůli tomu, že to má prostě kočičí druh názvy. Takže tam se ničo rozoberat. Wow. Tam ničo rozoberat. Pojde. To je úplně jasné. No a každopádně budou tam chodit v nějaké pustině, má to být takový jako, že něco na způsob, jak se to vyslovuje, Trigun? Ano, správně. Trigun. A bude to asi jako dobrý, minimálně mě to zajímá a já doufám, že jelikož to bude nová série, takže se to chytnou nějaký angličtí překladatele. Určitě to budeme překládat u nás sami. No to ne, ale... Hele, máš slíbit něco, co nedodržíš. Já mám tyhle plky teprve začaly, já ty mám tolik slibů ještě, ne? Nemůžu si to nevypítvat. Ne, každopádně tahle série asi zaujala jakoby největší počet lidí, protože zbytek už je takový mech. Máme tam jednu sérii, která bude o tom, že kluci nastupují nějakou školu dívčí, máme tam sérii, ve které pokračuje jeho předchozí série a pak tam máme sequel ke Kočikame o jiné postavě. Takže vesměs to budou asi spíš nějaký one-shoty nebo prostě krátké série. Jediný ten Black Tiger vypadá, že bude asi pokračovat trošku díl. To je epický, to je strašně epický. Ale co bude těž o něj dlouhše pokračovat, je všetky milovaný Naruto. 40 let fillerů, protože... To je ten ninja? To je ten ninja? Protože Pierrot, aj keď sice už má dostatok materiálu na zadaptovanie a už vlastně mu manga skončila, on nemá prečo naťahovať, ej. Tak aj tak sme sa rozhodli, že si ešte dáme jeden arčík fillerový, pretože ľudia už sú navyknutí a už by si proste povedali, že ne, kamo, to už skončí, ne, ešte jeden filler, proste ešte jeden, aspoň jeden. A ešte potom, čo to skončí, tak ešte jeden na záver, ale to bolo epickejšie, chápeš? Ale všetkých fillerov máš mít radosť, to je Naruto. Ale to je doplnenie príbehu, to je rozvetvenie, to je super. To je super, že to proste ešte bude trvať a ešte bude veľa Naruto a Dunaj. No hlavne, ak sa podívame konečne originálne do minulosti, vod. Wow. To proste, to tu nebylo. To tu nebylo, tak 10 let, tým, ale. Nejaký proste, nejakú novelu by to chcel zadaptovať, filarovú, pretože toto by bolo originálne. No a když jsi u toho, tak ty novely teda jsou pořád v plánu. Na ty se já třeba těším. Filery samozřejmě mě nezajímají, ale na ty novely se třeba těším. A uvidíme, kdy bude adaptace Boruta, no. Protože Boruto teď v manze je přibližně ve třech čtvrtinách filmu. A já se dost těším, co bude následovat. Protože film mě zaujal, líbil se mi, patří to rozhodně k těm nejpovedenějším narutovským filmům, ten Boruto. Mě se zaujala manga. Patří to k tomu lepšímu Borutovi. A takže jsme zvědavý, teoreticky by vlastně v lednu, v únoru, ono to vychází měsíčně, takže leden, únor by už jsme konečně mohli dostat něco, co neznáme. Teda zvonku 6 kapitol, já vím, toho Boruta. Adaptace filmu vyjde na 2 volumka. Cool. Hej, ale poslední Boruto měl pěknou barevku. Mm-hmm. Ta byla moc dobrá. Jsme se shodli, že takhle dobrou barevku Naruto neměl ani, už nepamatuju. Tak Kishimoto jako barevky umí, ale tahle byla spíš taková, Kishimoto uměl jakoby pěkný, ale tohle byla vyloženě sexy úplně barevka, taková hodně drahá. Tak já s vámi nezhodním, abychom měli jiné názory. A ty jsi ani neviděl totiž. Já už jsem tu kapitolu čítal, ale barevku se nepamětám. Ty nedáváš moc pozoru toho, když jste ještě? Ty náš plebe. To je Boruto. Koukáš na kredit? Já nemám dokud času, kámo. Dobré, no, každopádně tohle, prostě co k tomu víc říct, no, vy jste prostě tak jako šťastný, pěkně to shrnuli, no, jako, já nevím, mě už to přijde prostě jako komedie, takže... Filery, jako konečně, jo, filery jsou fajn. Baví mě to psát, jako tyhle novinky, no. Jo, jako, jde to být, že to je strašně dlouhý, ta novinka. Ty jsi to dohle dlouhý obrázek, víš? Tolik, že takhle nedávají do žádný novinky, jako. Ale furt je to čtený a jako lidi asi prostě, ale na... Facebooku, co vím, tak tam bylo asi 6-7 lidí, kteří prostě řekli, že to už je fakt výsměch, no, že už. Ne, jako, že dlouho, dokonce tam byl člověk, který napsal, že no, Naruto jsem přestal sledovat asi tak 10 let zpátky, že začne filery. Tak je trošku jako joke, no. Ne, jako. Ale potom má další člověk, který tam napsal, že má Amazon a vďaka tomu může pozerať jiné věci, takže jo. Neplače, takže to je. Je to cool a je to pěkné od něho, takže mu tímto chcem poděkovat. Přesně tak. Nice, to je moc pěkný. No. Ne, jako on je známý, že momentálně máme rok Sanjo One Piece, ale mělo svý přijde, že máme rok fillerů z Naruto. Protože těch fillerů je fakt hodně a není to jenom jeden rok, to je tak 5 let jako fillerů na Naruto. Jako. No radši bych to snížil. Je to smutné. Něco kdyby Sanji šel do fillerů Naruto. Já to by mohl, protože Sanji by půjde Naruto, vole. Sanji by půjde Naruto, vole. Ah. Ty vole. Jako by šlo, opravdu, ale tak si myslím, že skôr je pravděpodobnější, že se tam objeví Zoro než Sanji, protože Zoro se ztratí. Takže my se nejdíme, kdyby se objeví zrazu nové mangy, že tu trubíš. Ne, a tam si objeví Naruto, by se objeví ten, ježíš, Kinemon. No, ježíš, jak se jmenuje? Kanjuro, jo. Ne, ten třetí, vole. Odan. No ten ninja, vole. Raizo. No tak přesně, to jsem myslel, že jo. Přece tam objevil, kámo. Tam přece byla narážka na Naruto, ne? Už tehdy. No tak ale už tam byli jej samurai, ne? Nin. Klonjutsu. Dobré, teraz...
Kuba si strašně rád, tímto si tepl pol na hlavu, takže můžeš jít na to. Ale já už jsem si ho tak vysypal na sebe, že... Assassin's Creed Classroom, jak jistě víte, skončila manga, skončila druhá série anime, měli jsme krásný happy end. No a chystá se film. Chystá se film anime, který teda původně, co jsme se dozvěděli, tak měla být čistě rekapitulace. Ovšem, autor si řekl ne, já nechci, aby to byla jenom pouhá rekapitulace. A zasadím tam prostě ještě příběh z budoucnosti, což tím končí i manga a anime v budoucnosti o 7 let později. Ale jsou tam jenom takový náznaky. No a on v tom filmu chce ty náznaky trošku víc rozvíst. Což si myslím, že je super. Bude se to teda převážně zaměřovat na Nagisu a na Karmu, což jasně dvě nejlepší postavy vůbec vedle Korosensea. No a já se těším. Zároveň s tím, jak se tenhle film bude promítat, tak se bude promítat i ta spin-offová série Korosensei Q, což má být taková jakoby gagová manga, která nesází moc na hluboký příběh, ale opravdu na ten humor, je to takový jako groteskní, má to jenom pár stránek vždycky ty kapitoly. A myslím, že autor na tom původní nedělá, ale dělá na tom nějaký jeho jakoby asistent, takže to asi má nějakou tu kvalitku, no. Jo, těšíš se, podíváš na film? Určitě. Já jsem právě dokoukal tu druhou sérii, ke které se ještě později vyjadřím, ale na film se určitě podívám, protože to bude taková pěkná tečka za Korosensem. Navíc, no, já nechci spojit, dobrý, nic. Nic, takže jdem dál? No. Jdeme dál. Tak než podáš nějakou informaci. Ale minule někdo chtěl... No, když tu nebyl joke, tak někdo chtěl přece slyšet názor na Assassination Classroom, že on to chtěl teda od tebe, ale nebo jako od toho, ne ode mě. Já od joke, nebo nebyl taky fanoušek, ne? No přesně, on to chtěl od někoho ten názor, to být, no? Kdo není fanoušek, no. Hej, co si ty myslíš o Assassination Classroom, joke? Tak zrovna to město neviděl, nečetl celý. Ale něco jsi viděl. Tak nemůžu jako říct, že o tom něco vím. Takhle, řekl bys, že to shit. Těžko říct. Hej, já jsem četl 17 kapitol, kdysi. A mě to vůbec nelíbilo na začátek. V anime, když jsem viděl první epizodu, tak to nebylo zase tak zlý, ale... Manga mě taky nebavil. Ale prostě, vzhledem tomu, že jsem to viděl tak málo, tak... Tak já si poprvé jako, hodně mangu, že jo? Jako určitě to nebude úplně bullshit, si myslím, ale... A bude to bašit, ne? Pro mě to zatím není žádný zázrak. Ale bude to jenom půl. A bude to jenom půl. Nebo je to dokšit, že jo? Ano. Dokšit. Pravně. Nebo Octopus Shit vlastně. Wow. Tyhle oslý můstky. Tak cool. Mind games. A čo je tiež cool je, že Amazon dává zlavy. A Amazon dává zlavy na napríklad mangu Kagaster, ktorá vyjde 28.10. Tento rok ešte teda chcem podať. Od Zaniru. Kamo, dáva slevu na to, co vyjde za rok. Ale to by bolo cool, to máme už naplánované kacka. Dávame 15% zlavu na e-shop od Zaniru, ktorý sme recenzovali od nich napríklad Cestu meče, recenzovali sme od nich Simona Siusa, ale nebol som si istý teda, že jak si to číta, tak skúsme to Karsifonu. Ja říkám Karsifona. Ja neviem, jak si to číta, takže. Takže vlastne niečo z tohto, máme vlastne recenzie na YouTube, takže keď vás niečo z toho zaujalo, tak by ste tú zľavu využiť mohli, ale tú zľavu môžete využiť jedine, že pôjdete na Akikon, ktorý sa odohráva ďalší týždeň medzi 28. a 30. oktobrom. Ja si myslím, že do Spržáku, takže... Nebo jako v okolí Prahy. No, já si myslím, že tam staví veľa ľudí. No a zároveň tam vlastně bude prvýkrát, bude tam mať stánok, bude tam predávať svoje tituly, ktoré vydali, bude tam práve predávať Kagaster, ktorý teraz vychádza, takže to bude prvé miesto, kde si to môžete kúpiť. A ak si tam niečo kúpite a zahlásite, že heslo, sem Amazon, sem Amazon. Ale oni nejsou Amazon, my sme Amazon. No ne, oni sú také, když poslouchají pluky, tak sú také. Počkej, ale lidi, jako my si to jako fakt neděláme prdel, jako fakt to tak je. Ne, dáte sem Amazon.cz a dostanete jednorazový kupón na Zanirovský e-shop s 15% zľavou. Wow. Ja chcem teda ešte pododať, že Zanir budete svoje všetky tituly predávať aj tam s 15% zľavou a okrem toho budú tam mať ešte aj nejaké plagáty, ktoré si môžete kúpiť. Takže bude to celkom taký zaujímavý stánok, mali by ste tam mať možnosť stretnúť aj s manažerkou samotného Zaniru, takže zapomněli jsme zmínit, že i ti z vás, kteří třeba jako nejsou moc do těch jakoby neklasických děl, co oni vydávají, tak zrovna Kagaster je fakt plnohodnotná manga. Je to plnohodnotná manga od japonské autorky. Je teda prekladaný z japonštiny, protože to tak autorka aj nakladatel želá. To jsem podotknul, že to není prostě vymysel toho nakladatelstva, ale že to tak priamo autorka chce. Myslím, že u nás vyjde nějakých 6 volumiek, japonský původně vyšlo 7, vo Francúzsku vyšlo tiež 6.
Takže a oni tuším ešte aj hlásali, že chcú vydať dva ešte tento rok, no nie som si zistil, či to stíhajú, ale minimálne ten prvý tam vyjde. Není to nejaké, akože celkovo ten Kagastan nie je nejak originálny, ale minimálne treba zmeniť, že to má peknú kresbu. Budete tam mať 200 stránok, bude cena normálna stať 199 korun, takže s tou zľavou to bude nejakých 170 približne. Má to 13 cm na 18 a keď chcete, ako viete, o čom to je, tak je to, padá to do žánru z fantasy, drama a postapokalyptického svetu, pretože príbeh sa odohrá vo svete, kde behá veľký, obrý mis, ktorý wow. priahne po krvi a naši hrdinovia, ktorým budeme fandiť, proti nemu bojujú a snažia sa prežiť v tomto svete. Má to strašne obálku, má to strašne peknú obálku, teda. Má to strašne peknú obálku, vypadlo slova. Nejakú obálka je fakt sexy. Veľmi peknú obálku. To ani čo musíš, že si to kúpi. Jo, ty si to říkal? To ani nevím. Ty si to tehdy říkal, viděl jsem balkon, řekl, tak tohle si koupím i já. Já si to koupím, ale když já to budu peníze. Ale tak se slevou, ty jsi Amazon. Ale já nebudu Akikonu. Ale budeš vnitřně. Tak vybaví všechno. No dobře, bude to brožované, samozřejmě to nebude hard, není důvod na to. Takže je to taká pekná alternativa skočit od krvi někam na nějaký titul, který ještě možná nepoznáte. A přesně. To zajímavé. Je to manga, o které nevíte vůbec nic a to je právě to super. Tam je o tom, že ani to nemá ani scanlation jako anglicky, ani nič, tam prostě nemáte šancu tam nějak zohnat. Takže jako úplně neprobádaná zem pro vás. Takže prostě Akikon, Amazon, Zanir, Kagaster. Jo. Kľúčové slova. Sam Amazon. Amazon. Jsi Amazon? Amazon. Já jsem skvělý eBay. Takže lidi doufáme, že nám Zanir napíše, že bylo tam spousta lidí, kteří přišli ke stánku a řekli, jsem Amazon. A nemusíte si ani nič kupovať, len tam proste príte a povedzte, že sem je Amazon a chodte preč. Nechom je stačiť. Pretiež pobaví. Dobrý, tak jo. To je všechno z novinek? Ja si myslím, že sme prebrali všetko a môžeme prejsť nejak k recenziám. Ale teda ty máš dneska téma, si mal vlastne. Si prišiel s nejakým tématom, ne? Ty máš téma? Ne, ja si myslím, že teraz niečo na kolene vymyslíš, ale som... Jo, ja som ti vymyslel, jestli som fakt nieco říkal, nebo ne. Ja to fakt dúfam, že niečo vymyslíš, ale... Tak ja môžu nieco vymyslel, že... No, tak poďme, teraz. 3, 2, 1. Ja to nedávam, tohle stresu! Ale on je pod tlakem, poprvé, že on je pod tlakem. Všetci na teba tlačak. Minule si pomýšľa na záver na nejaký moudro, vole, tak to som bol taký pod tlakem. A som vymyslel jenom to, ať kúpil uhlí, vole, na zimu, vole. Wow. Dobre to bolo. Ne, poďme teda hodnotiť to, co sme videli, četli, kradli. No a čo ste teda? Videli sme všechno a všechno bolo dobrý. No je to smutný lidi, protože jsme měli dva týdny a je to chabí, no. Já se teda uspomínám, já jsem měl také těžší období, takže jsem vůbec nic nerobil. Já jsem měl nejtěžší období a vůbec nic nedělal. Že budu máš furt nejtěžší období. A já měl období jako vždycky. Já jsem to fakt vidím, protože začala podzimní sezóna, já jsem neudělal ani jednu epizodu ničeho. Já čekal, že byl tak vytížený, že se chtěl všechno podívat. Ničeho si neviděl ani nic, ani jeden díl? Ani jeden díl. No dobrá, že... Ani drift, ani... Kámo, ale ty dneska natočíš podzimní domy, tak jakože čo tam budeš? Nic nebude, kamaráde. Nic nebude. Víte, že ne, a to nebudeš, mě to hoří tým lidem, chápeš to? Ticho. Prostě ty teraz na nich... No my nemůžeme dělat dojmy, protože... Ty lidi, fanoušci, Amazone, já na vás sedu. Ej čurák. Já vím, že mi máte rádi, ale já vás rád nemám rád, tak já vás nenávidím. Totálně. Ej, další plka už nebudu nikdy. Nahoře si dělali, nahoře. Ale potkáte ho, když půjdete do kina na Fantastické bestie. A pozor, a když půjdete na předpremiéru do doktora Strangea. Tak tam bude. Wow. A když půjdete na Tarantinovku, tak ho tam nenajdete. Tam nikdo nevozumí. Jo, tak nějak to bude, no. Ale jako doktor je fajn. Tak já mám nějaké téma, tak já možná bych se mnohem rozebral, že jsme se včera zamýšleli a že bychom urobili nějaký zase meeting v Brně. Počkej, jste se zamýšleli bez mě? Kámo, ty říkal si, že ty už nebudeš nikdy. Ne, budu. Pozor, příští meeting u Džuka doma, těžká party. No, můžeme, ale jenom já. Zahráme si něco nějaký. Tekken, to rozbírne. Jo. Mortal Kombat. Tak já mám One Piece, mám Mortal Kombat, mám Injustice. Dáme meeting teda, dáme. Kdy ho dáme, Niko, CCA, v listopadu ho dáme. Během listopadu, no. A to bude zima, ale. No bude, no proto se někde schováme vevnitř. No, nevidíme vevnitř. Okay. Jedině, že by někdo fajtil. Jak lidi, nechoďte, nechoďte. A Niko, a budeme přednášet? Nebudeme. A Joe bude přednášet vlastně. Joe bude přednášet. No a budu, ale budeme tam na něco úplně super, takže vám prostě odporučám si úplně z nějakých 250 korun, protože všetci to bude 10. To je dobrý. A my to nemůžeme vlastně asi říct, že? Ne, nechcem to povedat. OK, no prostě musíte dojít. Ale kdo se do Instagram a ten hashtagy, tak už byl. To je pravda, protože tam jsou takový odovský easter eggy. Wow. Foreshadowing. Musíte si to poskládat. Je radši foreshadowing. Ach jo. Takže teraz musíte přemýšlet. Je to docela deep, ale jako teďka lidi začnou pátrat na vašem Instagramu. No. A najdou tvoje fotky, jo.
Nahý? Dobrý prosím, ne, to bych bejt jsem tam dal, co? To je bejt, kick bejt. Nice bejt. Dobře, tak vy jste to že viděli, to jako jste celkom zklamaně. Já jsem viděl no, Shameless. Ty vole, pojďme se bavit o Shameless. Ne, ne, okay. Já viděl něco. Ale ještě čekám, co z Joka vypadne. Joke viděl Luka Cage. Já jsem Luka Cage. Jej! Zaseníš. Celý ho jsem viděl dokonce. Lidi, wow. Dokonce to viděl dřív, že? Jeden díl má hodinu. To znamená jako 3 epizody anime. A těch epizod je 13. To je jako 39 epizod. To je jako celý Jojo. Celý Jojo part 4. A ty zadal tady během týdne. A dal jsem mu během týdne, ano. Správně, správně. Tak lidi, je to úžasný, ale já jsem se na něco podíval. To je zvláštní, že jsi zrovna to. A co jsi teď stáhl za první epizodu britského seriálu? Kdyby jen první epizod, jsem stáhl celou první sérii. Ty vole, která má? Kolik dílů? 3 epizody. Ty vole. Ale jedna má hodinu a půl, to je jako když se dívala trilogii filmu. Takže baka na to. A co jde o Sherlocka Holmesa. A víš, že Sherlock má i mangu? To je už možná, ale manga vůbec nezajímá. A víš, že přímo podle ten seriál udělal na manga? A víš, že to může to jako vůbec nezajímá? Ne, jako... Tak já chtěl, aby to trošku mělo něco společného s AMZone, víš? Já jsem tak chtěl něco přidat. No, to je jako jediný, co jsem viděl. A četl jsem mangu nějakou, ale to až potom. Já jsem byl o manga. Já jsem podle čas dočítal mangu. Ne, počkej, mangu ne, neříf anime. Dobře, tak můžeš říct. Já jsem nic neviděl, vole. To jsme nic neviděli. Takže oficiálně jsme jenom AMZone. Ne, počkej, já jsem něco pozoroval, myslím. Co jsem pozoroval? Já jsem byl z podzimní sezóny. Nebo budeme SM Zone, no, že seriály má Zone. Já dokoukal 1, 2, 3, 4, 5 kousků z minulé sezóny. Já jsem potom pozeral vlastně Aldemarina, když na tým premýšlel. No vidíš. A dokoukal jsem MOBA. No vidíš. Ale MOBA už má recenzi, takže prostě my jsme se rozprávali a vezměně souhlasím s tím, takže. Takže to potom pozitivně. Respektive on souhlasí se mnou. Přesně tak, takže až vyjde recenze, tak za rok, až ji upnu, tak... Ne, ještě budu si týden, jsem ti to dovolil. Ok, no je natočená, ale ještě musím si rozhodnout, jestli ho vůbec vydám. Tento týden, jak to? No, nejsem tak v hypeu, víš, to. Jak to? Přijde mi, že to takové unohly. Já musím říct, že no právě. Lepší než vám fačme. To řeknu, to jsem tam řekl. A my jsme se rozprávali o tom měli v plkoch. No, ale já jsem ti tehdy nevědomky něco vyzradil a pak jsem zjistil, že jsem ti to vlastně nevyzradil s tím šéfem. Ano, ty to ono tak totiž vypadalo a naštěstí tak nebylo, ale super to bylo. Ano, jako jsem byl úplně nadšený z toho, že... No, že prostě byl jsem nadšený úplně z té poslední epizody, jak se to řešilo, že dokázali tam oba udržet ty svoji zásada, které mu jeho master dal. A tím jsem nadšený z jeho master, protože ten strašný... Stal se z něho jako dost kvalitní postava. Ten je strašně cool momentálně, už to není jen ten Joker, ale má prostě to charisma a... A mně se páčilo to, že právě dostal, tak to bylo jako celé směšné a super zohraté, ale mně se páčilo to, že těch nepřátelných tam zuměl psychicky. Že psychicky dal do dna a... Tak se, on že... to vám ani ten vypraveč říkal, že jo, takový to, že on vždycky si zešil jako vykecal. Ne, no, že on nikdy v životě neprhral úsnu hádku. Mm-hmm. Že nikdy v životě neprhral. No mně se to páčilo, že jich zuměl mil a že mi prostě jako on jich viděl jako děti. Čiže teda jsem podal, bylo to jako velmi dobré, to bylo zpracované, páčilo se mi to, bavilo ma to a protože jsem je ten samotný konec. A když to chce někdo porovnávat s Vampašmenom, což je teda rovnaký autor van, tak vynechám teda animaci a všechny tyto věci, co se týká adaptace, ale co se týká jako samotného příběhu, tak stojím si za tom, že Mob má lepší příběh a Vampašmen má zase lepší vtip. Uh-huh. A rozhodně sa viacej teším na pokračovanie MOBA, pretože tam to proste navazuje na ten príbeh, je tam ukázané, že tam je nejaká taká stálejšia, dlhšia dejová línia pozadí. Na rozdiel čo One Punch Man je skôr taký samý kiki, vždycky na niečo. Súhlasím na plné čáře. Takže to je z mojej strany. To je pekný kluci. No. Tak poďte asi na niečo. Hele, já dokoukal, říkám, jsem dokoukal z té minulé sezóny dost věcí, takže ve zkratce. Dokoukal jsem Orange, na to bude recenze. Tak to bylo rychle. Ne, tak to jenom aby se vědělo. No a teď k tomu, co, k čemu recenze asi nevím, no uvidím. Dokoukal jsem Shoku Kino Suma druhou sérii, tam teda poslední... To si slubil, že bude písaná recenze, že? To verejně, jsi to slubil. Aby si věděl. Poslední dvě epizody teda jako do sebe narvaly přibližně 15 až 20 kapitol, což mě teda přišlo úplně jako blbý. Na druhou stranu aspoň nemusím mám kutulí dohánět potom, což je dobrý. Každopádně jako jo, Souma je furt super, ale já když jsem to potom srovnával s tou mangou, tak prostě manga je furt lepší, no. Není to špatná adaptace, ale přijde mi, že spoustu těch výjimečných věcí, ať už co se týče kresby, tak nějakých momentů, tak v tom anime to dokázali prostě udělat jenom OK.
Jo. A hlavně nám chybí dost vlasů. Přesně, ty vole, to je zásadní chyba. Tam, ty postavy se nějak nemění vzhledově prostě, vůbec. Což prostě v té soumě... A to není 3D, ne? Ne, to nemají 2D. Ale v té manze vidíš, že oni rostou všichni a měnijou se. Ať už vlasama, nějak... Ne, mě to, že v 3Dčku mají jako predskicovaný tě postavy. A že oni už potom mění jako pohyb. Ne, tak že, to tohle je nemají 2D. Že to zvlášť 2D, tak vždycky musel na novo kreslit. Že to tam jako naspravili, to má pocit. No, je to napítel, no. Takže tak, ignorovali, ale jinak je Souma jako úplně stejná v první sérii, Souma, vole, on. A bavilo mě to, prostě pohodička. No, dokoukal jsem toho MOBA, tak to jsme to taky vysvěděli. Já jsem to pozeral Aldemarina, který, jinak už nevím, že jsem o tom myslel, je to taky prémiové premiéru dost. Vyniká to někdy takými postavami, překvapilo mě to tím, že se nebojí zabít postavy. Že to bylo také zajímavé. No a čím to ještě vyniká? Ten příběh, ten je taky dost, no, tak jste prostě vo fiktivnom světě zo staršího obdobia, kdy se používají hlavně meče a pušky. A jsou tam teda nějaký jakéby duchové, něco také jak Zlatý kompas, mi to připomíná, že má každý vlastně nějaké svoje zvěratko a také něco. Démon. A to nebyl úplně démon, to byl prostě nějaký duch, abo tam byl duch světla, abo duch... Což je duchové, to je standing judge určitě. A dží duchové! Takže jako nějak to tam bylo prostě premyslené, ale nebylo to tam úplně rozvětvené, nechopíš ten zmysl toho a nechopíš ani moc ten zmysl té vojny. Jsou tam vlastně dvě královstva, které tam jdou, abo dvě krajiny, které tam jdou hlavně proti sebe. No a celkově to také, není to nič, čo by som musel dát titulok, že masí, ale je to také jako v pohodě oddychovka. Takže, ale je to jako premiér premiéru, není to ničím, čím by se to vynikalo. Možno druhá série bude zajímavější. Dokoukal jsem cca kolik týden zpátky jistou adaptaci jisté úspěšné light novely. Jistého autora od jistého studia. Wow. A musím jako si tak jako docela jistě říct, že si jistě stojím za tím, co jsem tehdy jistě říkal. Jistě. Takže bude jisté video. Ne, nebude jisté video. Já jsem to říkal, jsem si jistý. Jistá diskuze. Minule říkal, že jistě se k tomu už nevrátím nikdy. Ale já jsem si že jistě jsme se dohodli, že musíme robit diskuzi. Každopádně jistě to měl být Kevin, pokud se nepletu. No, ale jsme ono. Aha, je to pravda. 2-2, ale já nejsem jako nemám chuť bojovat jako. No já, mám chuť. To někdo musí být jistější v té pozici. Já nejsem to jistý. A to není žádno bojovat, to jde prostě o to vymění si svoje pohled. Ne, pověz fakta rychle. Hele, jako 60 prostě. Jakože není to odpad, rozhodně to není odpad, to jsem nikdy neřekl v tomhle, ale je to 60 a jako bohužel to řadím fakt opravdu, ať už si každý co říká, tak to prostě fakt řadím k tomu Swordu a tak dále. Já nevím, je to fakt přijde všechno stejné, ty důvody už jsem minule vykládal milionkrát a rozumím tomu, že prostě někdo to nechce přijmout, rozumím tomu, že někdo v tom vidí něco víc, takže OK, beru to, já to prostě v tom neviděl. Trošku mám pocit, vzhledem k tomu, že to anime zadaptovalo úplně, ale fakt úplně všechny knížky, které jsou momentálně venku, já jsem si to zjišťoval právě kvůli tomu. A já celou dobu mám prostě pocit, že ty lidi, ty fanoušci to obhajovali a přitom oni nemají ten důkaz, že tam ty věci budou vysvětleny. Oni jen doufají, že tam budou vysvětleny. A já jsem si fakt myslel, že to anime má ještě dál nějaký, že to bude moct adaptovat další knihy. Ale pak jsem zjistil, že těch 8 knížek je celá ta série anime. A 9 vychází teďkom. Vtipná. A tak si najednou říkám, jako, na čem stojí ty vaše argumenty, když vy nevíte, na co dojde. Jo, takže já chápu, že chcou doufat a chcou věřit. To je stejně jako já chci věřit, že Boku Hero se nepokazí, chci věřit, že Nanatsu občas neudělá klišé prvek, chci věřit, že One Piece i dokonce zůstane epický. Ale jako, nevím no. Přijde mi, že ty argumenty mám prostě opodstatněný. Hele, 6/10 průměr, konec je docela OK. Bavíme se teda jinak o ReZero. Ano, já už prejste tohle. Já bych to lidi pochopili možná. Jo, ale určitě. Ti, co studují plky, pravidelně poslouchají, tak určitě. No, konec. Konec skončil trošku jinak, než jsem si myslel, což je docela zajímavý, jako dokázal to v něčem trochu překvapit, ale jako nejedná se o nějaké jako extra nabušený překvapení, spíš jako mě to mile překvapilo v tom, že udělalo jednu věc a mělo jakoby na to takhle, no dokázal mi to prostě překvapit, ale jako není to nic, čeho bych skákal. A drepoval. Ta schopnost Subarova se nakonec jakoby dokázala proměnit prostě v jistý trumf a beru to, uznávám. Bylo to docela dobře udělaný, ale pořádně přijde, že tam fakt 90% věcí nedává absolutně smysl. No. Bez Subara by to bylo lepší.
Asi tak. No, tak to bylo Grid Zero. A co dál, co dál? Já jsem ještě něco dokoukal. Já jsem ještě, no ten Assassination Classroom se dokoukal. Konečně to můžu shodnotit. Ale já jsem nedokoukal. Já to nebudu spojit. Konečně jsem to jakoby, můžu to shodnotit přímo i s tou mangou, protože já jsem mangu četl prvních 50 kapitol a pak jsem četl posledních 15 kapitol. A musím říct, že anime se dost povedlo. A ten konec je fakt pěkný. Je dojemný, je takový i vtipný, je to taky hořkosladký, je tam potom i náznak té budoucnosti, je to fakt pěkný a jako nevím, jako mám k tomu strašně taky ty velké sympatie, že mě prostě přijde, že se po dlouhé době povedlo vytvořit Jumpu jakoby titul, jakoby nebo prostě sérii hit, který nejenom jakože byl úspěšnější než jako cokoliv, co oni tam měli, ale zároveň to nebyl takový ten mainstreamový klasický bojový shonen nebo sportovka, ale dokázali fakt vytvořit a vybudovat prostě hit ze série, která ve své podstatě je strašně divná, strašně jakoby zvláštní, ale dokázal zaujmout obrovský široký publikum, nebo čtenáře, jo. A za to fakt jako Assassination Classroom musím obdivovat, protože to dokázalo ke koncu strhnout i mě, jako i já jsem jakoby se přidal na tu stranu těch fanoušků a světla. A kdo ví, jak to je. A je to fakt super, jako fakt, kdybych měl dělat nějaký jakoby své topky třeba, nevím, nejoriginálnějších anime a tak dál, tak As-Class, Ansatsu Kyoshitsu by tam 100% bylo. A upřímně, mě podobně jako se Zápisníkem smrti mrzí, že je konec, no. Fakt jako, já to považuji za podobně důležitý titul, jako je Zápisník, a to fakt úplně bez srandy, jako jo. Jakože jo, ono to není tak silně emoční, nebrečil jsem u toho, není to tak, že bych úplně to miloval a všem doporučoval. To je strašně originální. Ale je to fakt strašně originální, přesně jak říkáš. Kdybych fakt měl říct jako plásnu tři jako nějaký anime, vyseru se na One Piece, Boku Hero Academy a podobně a řeknu prostě Zápisník smrti, řeknu Assassination Classroom, i když je to hodně japonský, a řeknu to FMAčko. Já, je to, že to kratší série, všechno, co se vyjmenoval. Možná i v tom to má nějakou svou výhodu. Tak. Tak tam zatímco FMAčko je u mě jakoby král těch bojových, že jo, shonenů. Ten Assassination Classroom je pro mě jakoby strašně super, co se týče emocí a humoru. A u Zápisníku tam je to jasný. To je prostě skvělý příběh. Ale to je psychologický. No jako jo, ale Zápisník mě tehdy strašně rozsekával skrz scénář. Jakoby i ty dialogy a všechno, ty myšlenkový pochody, jak říkáš. To, Ale já si nemyslím, že FMAčko mě skoro u mě vyhrává FMAčko v vztahu mezi postavami. Já mám pocit, že FMAčko udělalo všechno dobře, vole. Ale chtěl jsem vyzobat to, jasný, co nejvíc vyčnívá. Ale já nevím, že jako o tomto, že když já vzpomínám na FMAčko, tak si vždycky vzpomínám na vztah s tím z těch bratrů, těch všetkých, co oni pomáhali, té rodiny, prostě těch samotných homunkulů mezi sebou, že měli těž prostě taky nehovorím, že pevný, ale dobrý, ale pevný vzťah. A celkově s tím Fadro, ten Hohenheim, tam bylo všechno, ta učitelka jich a ten jej manžel tam, ten, ježiš, chudák, jak zomrel, jak se volal, čo mal děcko malé. Tím jako Chimeru, jak udělal? Ne. Jo, Jus, no. Mustang, prostě ty všechny vzťahy mezi sebou byly tak správně poprepájané, tam nevidíš, že u mě to úplně v tomto nejvíc vyhrávalo v těch vzťahů. Tam jde o to, že já mám pocit, že Arakawa v době, kdy psal první kapitolu, ona už tomu sami celý napsaný, jo. Mně přišlo, že ona prostě, jí tam jakoby, tam nebyl žádný fail, co se týče jakoby scénáře, povah, každý se držel svýho a každý šel za svým a nikde si neřekl, tohle je výplň, to je blbost, to prostě nejde. Tam nebylo to všechno do sebe zapadalo. Tam nebylo nic ani tak prázdnější nějaký okamžik, kdy si jakože, no když se dostaneme k tomu něčemu, protože často autory robí taky mají ongoing, že teraz dají taky jako nějakou jednodušší výplň, počas ktorej oni myšlajú dopredu, že urobí nejaký superový ark. Uh-huh. Napríklad One Piece to tak má. Uh-huh. On má úplne jednoduchý trailer bark, a ktorý je jeden z tých dlhších arkov, a potom ti príde hneď taká pecka, jak tam ide, proste máš Impel Down, máš Sabaody, máš Paramount World. War. Takže prostě jo, souhlas, no. U toho FMAčka tam to jde hrozně cítit, možné, no. Že to asi bylo fakt vymyšlený celý jako v kuse nějak, nebo já nevím, to přijde úplně fakt. No, tím jsem chtěl říct, že Assassination Classroom považuji za, dejme tomu, top 10 úplně těch nejoriginálnějších anime, který bych fakt každému doporučil vidět, s tím, že tedy mě to fakt bavilo, konec byl perfektní, neudělalo to vůbec manze ostudu, těším se na ten film, o kterém jsme mluvili v novinkách, a lidi, zkuste tomu dát šanci, to je celý ode mě. Je to fakt super a já budu z recenzí hodně vysoko. Dobre, takže teraz je na čase, aby povedal niečo o Mr. Joke. Ja. Rozumiem. Mangy ho. Ani si nežil. Tak si nie si četl. Četl som. Ja som ale zapomínal, že to je jedno. Tak on ešte nezačal, nezmenej. On si možná som první sezat. Tak ty první dej mi z tých nových, ne? No tak to dáme video, ne? Dáme video. Ale sice, vieš čo, ani že to... Ale my to nemá už smysl, že ty vole...
No za prvé to nemá smysl, za... Ano, ten smysl. Myslíš, že za týden něco uvidíme? Ale tam je skoro to, že ani neplánujeme nic toho pozorovat. Já už, čo jediné, čo má zaujímavé, už jsem viděl. A to jsou prostě dvě série. A navíc už tam nechce být, no. A čekám na Hacker Sponge. No, Joker chce být, on prostě se nám to povede náhle, ne? On je taky prostě... tak já to řeknu. Já chci být na fanboxingu od Nika. Cool. A počkat, až budu rozbalovat jisté omnibusy. To si jistě víte první. Chceš má svoje, kámo. Okay, a já budu rozbalovat ale i tvůj omnibus jeden. Tak si ho strčí do prdele. Strčím, kámo, přímo, vole, před kamerou, vole, uvidím, jak si ho vezmeš. Já to mám rád, vole, já to mám rád, vtudu. Ne, takhle, já jsem třeba, mě úplně minula ta zpráva o tom, že třetí série Haiku má mít 10 epizod. Já jsem byl docela všel, když jsem šel na My Animalist a zjistil jsem to. Já jsem čekal 12. Ty chodíš na My Animalist? Kvůli tobě. Ten web, kde máš špatně hodnocení, jo? No to je takový to, jak se tam někteří lidi podle toho hodnocení řídí, jo? No, takže 10 epizod Haikyuu, je to pochopitelný, bude to ten jeden zápas, jak už jsme tady milionkrát říkali. A jelikož je to jenom 10 epizod, tak jsem s tím naprosto v pořádku a je super, že vlastně, já jsem to nevěděl, že jo, protože jsem tu manku nečet, tak jak jsme zvykli, že prostě vždycky musí být dva výherní sety, tak tentokrát je jich 5. Nebo takhle, je 5 herních a muselo být 3 výherní. Pokud se nepletu, jo, je to tak. Jenže to samozřejmě, jak známe tady ty kliše sportovky, tak to bude tak, že to bude 2-2 a pak ten poslední rozhodne. Aspoň teda přepokládám. Alebo 1-1-1-1-1-1. Úplně výherný. Ne, já si myslím, že to bude 2-0 proti Karasunu. A potom se takový a pak, vole, tam budou vyrovnávat jak dráci, jo? No, každopádně, já jsem strašně milé překvapen v tom, že já jsem si myslel, že druhá série předvedla jakoby ty vedlejší postavy a že teď se zase začne věnovat těm hlavním, ne? Protože... No a ono ne, a ono je to super, protože opět tam dostávají prostor ty vedlejší, ať už z týmu jako protihráčů, Shira Torizawa, tak vlastně Karasuno, a já miluju v Haikyuu ty metafory animační. Ve chvíli, kdy oni proti sobě stojí a teď najednou prostě obraz se rozostří a vy vidíte prostě jakoby toho orla proti té... To tak jsou tak nádherné metafory. Když prostě někdo vyskočí a prostě práskne balonem, do toho zás prostě metafora nějakého ptáka a to je tak beautiful, jo, tak beautiful. Ani to věděl, to je to... No vlastně, no. No tady jde spíš asi o animaci, protože v tom... Ne, byla ten manga. V té manze to tam je, ale... Tady to vypadá tak... Je možné, že to není tak jak feel good. Mně třeba ta kresba se tolik té mangy nelíbí, já jsem to říkal několikrát, já bych si volnouka nekupoval, jo? Ale ty vole, jakože, já to IG, že? Production. Myslím, že jo. No, tak ty vole, ty dělají tak neskutečnou práci na tom, to je fakt nádhera. A Haikyuu považuji za jedno z nejhezčích anime vůbec, jako celkově ta série si drží úplně neskutečnou kvalitu. Nasadila laťku už v té první sérii, ale to, co oni dokážou ze stínování s těma barvičkama, jak dokážou měnit styly úplně z humorné grotesky do úplně vážného, kdy prostě někdo se zle podívá a ty z toho fakt máš pocit, že ti to dostává do kolen, to je navíc úplně naprosto, ale naprosto sympatický postaví úplně na všech frontách. Miluju to, miluju tu sérii a kdyby vlastně, nebo takhle, ve chvíli, kdy Ippo nemá od Madhouse další sérii, tak je pro mě Haikyuu vůbec tou nejlepší sportovkou, která jako je a kterou jsem kdy viděl. Ale to je jenom proto, že Ippo bohužel nepokračuje v anime. Takže tak. Je to bomba. Já jsem těším, ale je to tak čekám, až to skončí. Já jsem zjistná raz prostě. No venku jsou třepky, myslím, no. A jinak zás opening a ending, já vím, že ty je přeskakuješ potom, že se koukneš jenom jednou, ale opět jako hudebně to ty vole. Já nevím, tam je zase všechno dobře, jo. Jakože Haikyuu je pro mě jako zase taková ta jako esence té nejlepší sportovky, úplně ten, víš, ta nejlepší sportovka, to nejlepší, co na sportovce, když řeknu, začni sledovat sportovku, začni s Haikyuu. Dobré, ne, Haikyuu nejlepší a nejhorší, no. Protože jsem ji neviděl. No, chápu. Wow. No ale já si myslím, já si zase na druhou stranu myslím, že ty jsi viděl Haikyuu a ty už prostě budeš ještě na stejné úrovni, co? To je a možná. A to je bez šance prostě, protože Haikyuu je topka, jako no. No, když jsme u toho, tak jsem zkusil ani ten All Out. Ten mě jako překvapivě baví, je to v pohodě, animačně pěkný. Pracuje na to Madhouse ve spolupráci, myslím, s TMS Production, kteří dělají Vomu Shippedal. A no, jak říká Niko, jsou tam teda ty dva hlavní. A jo, jinak by the way, pamatujete si takovou tu hádku, jak jsme měli tehdy tu novinku a já jsem říkal, ne, ten tlustej je kapitánem, ne, ten nabušený s červenýma vlasama. A vy na mě, ne, vole, ten s červenýma vlasama je kapitán, vidíte, to je logický, ne? A já, ne, ten tlustej malej, vole, je kapitán. A nebo tlustej malej. No, tak jako nebyl tlustej, nebo takový. Malej. Ale ne, kámo, já nemyslím hlavní postavu. Aha. Já nemyslím hlavní postavu. Taky čo byl na boku úplně? Takový úplně on má oči jak Brock z Pokémonu. Ale je kapitán, ale a to je kapitán. A já jsem vám to říkal, že je kapitán. A vy jste mě tehdy přesvědčoval, jestli to pamatujete teďka. Ale jak to Kubo, mě je to úplně úplně. Já jsem hovoril, že na Animaxu vyšel Dragon Ball, takže já nejsem si jistý. Díky. No, každopádně, All Out je jakoby v pohodě, ale jak říká Niko, tak je to trošku gay a to hlavně skrz ty dva hlavní, protože
Takhle, musím říct, že prvních 5 minut je hodně vtipných, protože to jako není spoiler, ale zatímco ten prcek je samozřejmě, on je, že oba dva prváci nastoupí do školy a teď si z nich jako utahujou, že no, tak super, máme tu prváka, který je strašně maličkej, ale je strašně drsnej. Takže když někoho chce zmlátit, tak vždycky na něho skočí a jakoby drží se ho prostě jakoby za krk a mlátí třeba do něj, jo. A pak máš toho druhýho, toho velkýho geja, vole, který má světlý vlasy, a ten je zase obrovský, všichni z něho mají strach, ale on je strašně jakoby nekonfliktní, jo. A hned ve druhé epizodě zjistíš, co se stalo. Zjistíš jeho flashback, zjistíš, proč se vyvaruje jakoby všemu, protože logicky... Proč se taková jako má. Logicky, jako, zase to jako není spoiler, ale prostě ho někomu ublížil a podobně. A bojí se toho, jo. Takže jsou tam jakoby náznaky toho, že to anime dokáže být emoční. Myslím si, že postavy budou jakoby prokreslenější. Ten celý tým zatím vypadá docela v pohodě. Baví mě to asi tak na stejné úrovni jako to Days, takže uvidíme, co z toho bude. Jo, ale rozhodně jako to není špatný, čekal jsem, že to bude horší potom, jak jsem se bál, že to bude gay, takže zatím OK. No a poslední věc, tak to je Drifters. A Drifters... tam já jsem čekal, že to bude hodně dobrý a je to zatím dobrý. Jakože je tam zajímavá myšlenka, to jsem říkal už tehdy Nikovi, kdy teď si mě myslím oponoval trošku s tím, že tam je prostě průšvih, že... Ty musíš znát ty historické postavy, což já souhlasím. Zatím v té první epizodě tam byly tak dva takové náznaky. Humor tam podle mě moc nefunguje. To se shodnem. No, tři, jo, první. Humor tam moc nefunguje s tím, ale že teda akční scény jsou super. Hrozně se mě líbí už ten samotný začátek, kdy ti to hodí do toho konfliktu ze začátku, kdy oni tam bojují, tak je to fakt super. Ta hlavně postava je sympatická, taková prostě jakoby zase člověk, co moc nepřemýšlí, do všeho se vrhá kupředu, ale je sympatický, není to žádný prostě Pablo jak Ichigo a tak dále. A baví mě i ty vedlejší postavy, co se tam zatím ukázali, jo. Oni zatím byli jenom dvě, ale předpokládám, že později bude víc. A animačně mám pocit, že to vypadá jak jakože dost dobře naanimovaný film. Mám pocit, že v tom je docela dost prachu, jako. Vypadá to animačně moc pěkně, jak kdyby to fakt byl film. No, já jsem si povedal, že neskôr se tam teda objeví hlavní Zaporák a spolu s ním přijdou na scénu aj historické postavy, které nepochádzajú z Japonska, ale pochádzajú, ja neviem, napríklad Hannibal, ktorý proste prekročil, ktorý otočil na Rím. Potom sú tam nejaký ten rímsky cisár, nemôžu aké, pretože oni mali strašne veľa. Ale určite Cezár ani Nero to není, ktorý sú teda najzaujímavejší pre mňa aspoň. Nero, to je postava z Black Lodge. A... bol dosť drsný, no. On tam zabíjal vo veľkom všetkých a znásilňoval, to bol ako dosť psychopat. A... no a akože celkom, ono to má potenciál, že tam to dosť naráža na to, že ono tak nejak to predpokladá tvoju znalosť o trochu historických postavách a možno niekedy, aj keď ty nejaké postavy poznáš, konci ich síce požičiava, ale mení si ich do svojho obrazu a je to také zmetočné, plus na ten humor, jak sme si aj hovorili, tak je taký trošku out of the place. Je křičovité. Je to tak v Terraformers. On se moc nehodí ten humor vůbec. Je tak v Terraformers, kdy tam najednou přijde jako trošku chibi scény. Chibi, no. A také ani nepozadí a také, že jakože strašně vtipné a všetko. A... ale to třeba i Falky, ale tam to funguje. Tam to funguje, no. Ale to prostě nevím. No, protože to moc vážný. Když tam prostě zabíjají a je tam všade krv a potom zrazu se tam všetky jako na takých viac méně trapných vtipov, až skoro by som povedal, se smějí, tak to také... nevím, prostě kvůli tým vtipom ti to neudrží tu atmosféru. Že se to vždycky vyhodí z té atmosféry. No ale já jsem zapomněl říct úplně tu nejdůležitější věc, že u Drifters je pro mě osobně nezajímavější. Já jsem teď ani moc nevěděl, o čem to je, jo. Já jsem viděl trailer a tak, ale mě to dost překvapilo, protože tak zase doufám, že to takový spoiler, tak první epka, že jo. Ale prostě, že jo, tak on... Tak máš prý, tak to není spoiler. No, je to v základní synopsi, doufám. Ve chvíli, kdy teda ten hlavní jakoby bojovník prostě zemře a najednou se objeví prostě v místnosti, kde je milion nějakých dveří, jak v Příšerky Zero. No, oni neumírají. On není, jako, dobře, on nezemře, on jakoby je v takovým tím... Na hraně prostě. Je na hraně, na pokraji smrti, no. A teď prostě najednou proti němu u stolku, vole, sedí nějaký pán, který mu prostě řekne, on mu řekne pevně něco, že běž do těch dveří, on jako ne, že prostě jako co tady dělám a to. A najednou prostě ty dveře ho vsáknou do sebe, no. Mě by spíš zajímalo, Aniko, to možná můžeš prozradit, jako jestli se podíváme do jiných dveří, ani? Momentálně ještě, no. Já jsem teda, já nemám čo prozradit, protože já jsem čítal nějaký první 10-15 kapitol. Ale do ďalších dveří si sa nepozeral. Pozrieš sa neskôr na to, že ten týpek, ktorý ho tam vsiako, že on v tom svete vedie tiež nejakú svoju súkromnú bitku, ale neviem, či bojuje o ten svet, alebo bojuje o celkovo nejakú nadvládu viacerých svetov, alebo tak, dimenzii, alebo neviem, jak to má nazvať, sfér, realit, tak tam bojuje proti takej holke, no. Vlastne, že on dá proti sebe nejakým spôsobom. A ona sa tam tiež bere nejaké historické postavy, napríklad tam bude Johanka Zarku, tam bude ja tak.
No a práve niektoré tie postavy sú ako dobré a niektoré tie postavy, ktorým bolo v minulosti ublížené a majú takú ako keby, neviem, som to proste povedal, ale grač takú ako nenávisť, takú vendetu by chceli alebo také niečo proti svetu a proti ľuďom, tak tí sa vlastne, tí sa pridávajú na tú hošiu, na tú zlú stranu. Mm-hmm. No mne by sa práve líbilo, kdyby to fungovalo na nejakej báze Hunger Games nebo Battle Royale, kde proste by sa tam vykydlili a pak třeba tři nejlepší by postupili do nejakých iných dveří a tam zase inej svět a kydlili by sa v iným, no. Ale zase možno by si, čo máme, možno by si to mal zase také zmetočné, že najprv by bolo kľudne, nech sa to zostane v tejto jednej realite nejakú dobu a potom kľudne, nech sa to striedalo tak. Ale zase by sa musel poznávať všetky tie postavy, bolo by to dosť ako zmetočné do začiatku. No, ale ja som ešte chcel niečo, ešte teraz neviem, čo som chcel ešte povedať tomu. Drifters nevychádza v angličtine, že Joky? Ako manga? No. Vychází, áno. Ale akože ne vo volumko. Ale ako skenlečen sú. No to jo, ale my sme mali ty volumko, no. To myslím, že ne. Tak když vychází lesin, proč nekrave tohle zmrdí? Těžko říct. Protože musíš poznať 48. Asi to také. Není to mierané, prosím, na všetkých. Je možný skrz toho, no. Ja, no a má to niekedy teda aj také svedlejšie chvíľky, kedy je to také inteligentnejšie, až by som povedal. Mm-hmm. A proste ide o to, že keď oni tam bojujú o ten svet, to nejakým spôsobom sa musia dostať k moci. A je celkom zaujímavý spôsob, jak si vysvetľujú, že to nebude fungovať tak, že prídeš za kráľom a povieš mu, že počítaj mi armádu, aby sme spolu obránili ten svet. Mm-hmm. Protože ten kráľ ti ho nikdy nedá, pretože vždy sa bude starať hlavne o seba, pretože armáda symbolizuje jeho moc. Mm-hmm. No a je tam ako pekne neskôr potom povedané alebo vysvetlené, že aj strategie, že tam vojenská a tak, že proste jak sa dostať k tej moci. Takže ono to môže byť ešte zaujímavé a v nejakom formáte aj múdrejšie o niečo. Okay. Cool. Takže tam, no. No to je vlastne Helsing, Drifters a ešte niečo som, čo som tam pustil si z tej novej sezóny. To ja netuším. Neviem, ale som ti chcel povedať, že som si pustil prvýdiel toho, čo tebe zase strašne páčilo. Obdoba moba, super schopnosti, Psycho. Jo, PSI kusuje Psycho, no. No. A nelíbilo sa ti to? Ne, nebavilo ma to vôbec. No, škoda. Vôbec. Niko má vkus. Ty si to videl, občiaľ? Ako ich videl, ako to první? Na prvú epizódu ti hovorím, no. Ja ani nie som cítil, že to ani dopozeral, ja som proste nevládal dopozerať, to nebavilo vôbec. OK. Ja som cítil, že kedy mi dávajú oni čas na to, aby som sa zasmial, ja som sa tedy nezasmial, tak si viem, že to asi není proste pre mňa. Nebyšlo mi to vtipné ani trochu. OK. Kubo, máš shit taste. Kámo, kdyby si spíval na mal, tak ne. Na malu to má malý hodnocení. OK. Ne, mě se to líbí, jako, ale jako rozumím tomu, proč to nikomu nesedí, takže tady nemám moc potřebu jako oponovat proti tomu. Chápu to. OK. Tak to bylo rychle. Tady jako nemám potřebu to nějak jako hájit. Dobro. Tak dáme teda prostě tomu Jokovi, no. Už to možná. Tak Joku pojď, ho. Ne, ale já jsem skoro nečetl. Ty mám dělej mluv, musím potřebovat odpočinout. Zmrdí, jo. Jsou to tvoje poslední plky, ne? Jo, to moje poslední plky, jo. To má těch Vánoců lidí. Jen tak na okraji pouzal se trochu Jojovi. Konečně se dostal do finální části, kde bojoval proti hlavním záporákovi, takže je, jak to bude konec. Lidi určitě ztratili přehled, v jakým si partu? Partu 7. Part 7. Skoro na konci. Takže to a budeš číst potom part 8? Určitě budu. A to už je konec, ale? Ne. Co budeš číst potom? Nebude konec. Ale jakože ty to došleš na úkoly. No a co? Nemrzí tě to? Ne. Dávej tebou, tak to stopnu. Drž. Takže tak a pak jsem četl dvě kapitoly Hana Zamurai no Sahara. Což je nová, relativně nová manga, už ukončená, má 4 kapitoly, vycházela v Jump Giga. Mm-hmm. Který se přejmenuje na Jump X, o který bude novinka. Přesně tak, takže očekáváte novinku za pár dní, nebo dneska, někdy. Záleží, kdy to vyjde, Niko. Ty blky. A Sahara je docela zajímavý koncept, myslím, na shonen. Jakože nemá to jak originální setting, ale strašně se mi líbí hlavní postava. Protože... A jeho zbraň. A prvně k tomu settingu, ale... A prostě... A to si ještě nečetal? Minulost? To je asi 4, jak tak to vyzerují, proto nebylo. No čtvrtou ještě nemá, proti mu. Čtvrtá ještě nevyšlá na nejvyšší. No a setting prostě jde o takové, kdyby Wasteland, kde vlastně... Pustinu, kámo, moc český, ale jste ty beautiful. Není víc, je to Wasteland. Okay. Prostě je to taková pustina, kde není žádné rostlinstvo. Snad. Dozvíme se časem. Pustečná granina a prostě květiny jsou strašně zásný. A jsou zásnější než prostě i drávokami, jako věci. Nebo pizza. To taky možná. No pokud jde o hlavního hrdinu, tak ten má za prvé strašně cool design. A za druhé má strašně cool meč. A strašně se mi líbí, jak jeho meč funguje. Že má docela velký limit, si myslím. Ale
tomu nebrání v tom, aby byl epický. Prostě jeho meč se může měnit na květinky. Na květinky, ano. To jsem chtěl říct. Na květinky se může měnit. A tak to, podle toho je název, a má různý útoky, já nevím, kolik jich má. Kolik má, Niko? Myslím, že... Tak sedm ne, sedm jak lístečky jsou. Sedm, ale má jen nějaký 10 použití na každou. Může použít 10 maximálně, ale myslím, jakože 10 úderů za jeden, myslím. No, ale podle mě se to nějak postupně časem dojde a musí odpočívat. No, jasně, no. A to je zajímavý koncept, no. Ano, vtipné je to, že on má strašně jako botanike, botanikatní, má milé květiny a tak, a zároveň alergický na květiny. Jo, nej, to bych se poprvé viděl, to tak strašně smál, že prostě taky, prostě, taky mám kytičky, ale mám na ně alergii, a furt tam kašle a hepší a všechno. Kýchá, jako. Ale má to jako zajímavý koncept, no. A líbí se mi jako, kresba je prostě fakt pěkná, a líbí se mi, jak tam bude proti těm obrovským robotům. A barevku tam má pěknou. A ta barevka na hřiště by tak nádherný. To je strašně pěkná. To je strašně pěkná, jako. Což oni to chudáci nevidí, ale na webu to tak bude. Takže, ale jak to, že bude na webu? Protože někdo z našeho týmu to překládá, zatím se neví kdo. Ale zjistíte, to asi přečete kredit. Ale slovensky to nebude. Slovensky to nebude, protože česky. Ale bacha, ne? Díky to René. Dělá to někdo, má podobný jméno jako Toren, ale není to Toren. Já jsem to dvě slova. Nebude to ani Iky. Nebo bude to Iky? Iky neprekládá nič. Takže asi tak a Sahara, jak bych se ještě nedočetl, tak... Ale... Jaký máš zatím verdikt? Ej, zatím se mi to docela líbí, je to určitě jako nadprůměrný, než průměrný. Ale je škoda, že to má jenom 4 kapitoly, no. Je to Jump Giga, Jump X teda vychází to měsíčně, takže jsou tam 4 kapitoly, ale těch mají každá kapitola má 500 stran plus, takže... No, ale bude prostě jedno volumko, no, jeden svazek. Takže jako není, že 4 kapitoly, že to máte pro sebe četáme za 3 minuty. Jako kdy vidíš, že autor asi měl v plánu to udělat na 4 kapitoly, na jednu volumku. Je škoda, že to není a předá na 10 kapitol aspoň. To by asi bylo trochu lepší, si myslím, ale... Asi to bude ucelený. Já jinak, on 4 kapitola už vyšla, jako jenom ravy, zatím není to anglicky přeložený. A vypadá to na ten konec, jako, že je pěkný docela. Že konec vypadá hezky a ta kresba je hodně pěkná. Tam říká, myslím, dvou stránka, to vypadá hodně sexy. Má to barevku, či ne, ta čtvrtá kapitola? Nemá, myslím. Tak malé tretě. Bohužel ano, nemá barevku. Škoda. No já popravdě ani nevím, jestli se jednal nějakého nového autora nebo ne, to by mě nějak úplně minulo. Ty nevíš. Hej, dělá to Yusaku Shibata, myslím, který dělal nějakou mangu, nějakou delší, ale teďka nevím jméno. Jo, Jumbu. A tam mu neuspěla. Mm-hmm. Já moc si to bylo docela známý jméno. No on totiž Giga měl jakoby sloužit jako platforma prostě pro jako ty méně úspěšné autory, no, aby lidi se o nich víc dozvěděli, no. Do toho, že hlavní důvod bude ten, aby to kupovali skrz to, že tam je Spin-off, Boku Hero, Spin-off, Black Clover a tak dále. Ale chtěli tam právě poukázat na ty nový autory. Mm-hmm. No, ale jako jestli se to povede, tak to bude určitě dobře, no. Ale je opravdu škoda, že ty série prostě jsou limitované těma 4 kapitolama, no. Hej, ale taky Boku Hero, jak ten nebude mít 4, ale ten se přesune toho X a bude pokračovat dál, takže... Jo, to jo, no. Takže to asi záleží od série, prostě. Mhm. Když jsme koncept prostě pěkný, na to, jak je to krátký, tak si myslím, že to slouží takových solidních 7 až 8, tam mě aspoň. Já určitě. A určitě to není ztráta času, takže to sebe nudí, takže to přečte potom někdy. Takže to je tak a pak jsem četl jenom One Piece a Boku Hero, takže... One Piece je strašně dobrý a Boku Hero taky dobrý. Strašně dobrý. Dobrý, tak jsme rádi, že jsem něco povedal. Jo, tak to bude naposledy. A to bych narozdělal. Já klidně v číplkách budu, když mi za to zaplatíte. Nechci proplatit, co čas ztrácený tady. Prosím tě. V tuhle chvíli jsem mohl mít přeloženou první kapitolu. Sahary. Jo, ale já to nepřekládám, takže. Jeďme na Kuba, si ještě užiješ, kámo. Já nejdu. Jak jsi to dohodl? Já musím se vyšít spát, já se vstávám. Nejvíš, já myslím, že já těž stávám, každý den stávám, já. Jo, kde stává? Já vstávám. Hej, ne. Jo, ale... to bude tak, já nevím, ještě možná bude takovou srandu, že? Pozor, sranda od Nika. Sranda od Nika. Ty vole, tak to bude joke? To bude humor. To bude nějaká groteska. To bude prostě... Pojď to pochopit, protože to bude vyskoušeně. To bude humor, vole. To bude skvělá hlupost, ale... Tak pomalu mluv, prosím. Tím, že já preferujem strašně jako manga rock a... A celkom můj přístup na knihy, tady je 80%, takže se na něj můžete divit, že většinu mangy, čo mám přečítanou, jsem přečítal na mobile. Takže další věc je, že tam mám teda mám mangaro, který mi jako sám stahuje, aktualizuje mangy a tak. No a
čítam teda Magi a čítam Simbada a Simbad furt vychádzal, ne? A Magi furt nevychádzal, ale to vychádza väčšinou akože tak súčasne. A už akože čítam už nejaké 6 kapitol a Magi stále nič, ne? Takže to je divné, ne? Tak potom idem teda na ten YouTube-aný web, no a som zistil, že som mal nastavený nejaký sprostý source toho, ktorý pozrie sa rozhodol, že zaraz Magi nebude vydávať. A ja pozrie čakám, jak debil na 6 kapitol vydáva. Vidie Simbada, ne? A pozrie hovorím, že to je divný. Ale však som sa pozeral, aby ste niečo spravil, tak to nevyslí. Tak to máme smutný příběh. Včera jsem si to našel, jsem to dohnal, ale je to dobrý. Je to cool. Já vím, co se stane, tam umře někdo. Jo, no. Umře, kdo umře? Magi. A někdo důležitý, že? Magi umře. Důležitý. Kde Magi? Mě totiž ona, tak ta samotná autorka, tak rok a půl si pamatuju, že jsme ještě dělali nějakou novinku, ještě tehdy videovou, tak jsme tehdy psali, že ona má v plánu v tom finálním arku zabít docela dost hlavních postav, takže asi už začíná, no. No jedna je dole, no. Ale už jako zemřela ještě předtím jedna, ne? Taková jako... Ne, úplně extra důležitá, já mám totiž pocit, že... No, ještě no. Ne? Dobře. Minimálně nikdo to by má zase, no. No dobře, tak to nemůžeš soudit, když ti tam baví dvě postavy třeba. Není pravda, ale... Z 50, jo. Menší důležitá postava, či není důležitá postava, ne, prejde, takže... Jasně, jasně. Tak kde je pro tebe třeba důležitá? Ne, já ti tak můžu povedat, aby světě to zomral, takže. Já to vím třeba. Jo? Změnil jsem v Magovi, bych jsem ti povedal. Jo? Okay, no. Oni tam vlastně nezumírá nikdo, oni se všetci změní Magovi. Jo. Takže tak. Takový Walking Dead bez Walking Dead. Wow. Myšlenka dňa. To bylo to moudro, víš? Já jsem to trošku předběhl, já sorry. Jo, to bude až na konci. Nic, ne, na dotazy. Žuku čtí, ať jsi užitečný. Já to nevidím. Vincent hospodářský srdíčko. Pozor srdíčko, to je němu hezký. To je pro vás, kluci. Jinak Martin minule na Joka měl dotaz, že ti ulehčí otázku, to si to pokud se dobře pamatuju, a má otázku, jaké tři filmy si vůbec v životě kdy viděl? Na herce, ne? Jaké tři herce vůbec jo, znáš? Jo, jaké tři herce vůbec znáš, no a vidí to ulehčí. My máli otázku, že traje navíc podceňovaný herci nebo herečky. Tak ty máš otázku, že jakých troch herců a herečky poznáš? To je moc hezký. A ty začne casting rychle zpěstí. Tak to vynechám, Skoky to bude. Paul Walker? Ne, počkej, to bude. Paul Walker, Vin Diesel a ten černý. Jo. Ronda Rousey by si povedal. Takže... využiju toho, že jsem včera zrovna seděl u televize a dávali tam pár filmů. Jo, Job trénu. A zrovna byly všechny docela dobrý. Jak jsem řekl to Renovi, decentně dobrý byl. Takže hoci. Byl tam Brad Pitt, Angelina Jolie. A? A? Keanu Reeves. Oh. Takže... Počkej, zkusíme jako takovou challenge. A dáš jich pět? Tom Hanks. Bojuje. A... Teď se mu ty reklamy, vole, v televizi nová úplně probíhají v hlavě, vole. A ten jak se jmenuje, vole? De Niro, vole. Ale počkej, jaký De Niro? Robert, myslím. Jo. Na herečky? Co říkal, že oni než golí. Ty, vole. To dáš, kámo. Minimálně pozoráš. Já znamenám porno herečky, vole. To mě nemají čít takhle, vole, herečky, vole. Hej, to je moc složitá otázka. Na co? Emu Watson poznám. No, to je druhá, ještě jedna. A ještě znám tu, jak se jmenuje. To bude ono, kterou všichni hry opotravovat. Wow. Viděl pět dílů s Emou, vole. A ještě znám tu, jak se jmenuje, vole. No, pojď. No, pojď. Pojď. Kde hrála? Scarlett Johansson tam. No super, že dobře, na frajerácká. Ej, dobře já. Pochvál se, pochválím se, pohladím se, pohladím. Ale s pětimi hřiškami tě mučit nebudeme. Ej, možná bys to dělal, ale... Jo, tak pojď, ale... tak teda. Megan Fox. Oh! stačí, ne? To je emoci už řekl. Pojď, že si vidíš. A teď řekne, Lea s Futurem. Kámo, Suicide Squad zvíděl. Cože, jak kdo? To asi nevím, ne? Suicide Squad zvíděl našu nejsexy. Tak tam dám, Margot Robbie. No jdíš, wow. Na frajera. Nice, nice. Tak dneska si splnil svou kvotu. Tak dáte mu na to se zase nějakou těžkou otázku. Já myslím, že na mě můžete být pyšní, protože to dnes byl český úděl pro mě. A příště to chce japonský herce. No, měl porno rečky. Hej, teďka hrála ve filmu, ona přestala dělat porno a hraje ve filmu teďka. Tak, no. To tě mrzí, co? Hej, ona ale byla v tým Stanley, byla v nějakom zamere, to je možný, a ona hrála ve filmu, kde dávají ten, myslím, Elia Wood, nebo se jmenuje? Uh-huh. Jak se jmenuje, ne? No, já nevím, jak se to vyslovuje, Elijah? No. Elijah Wood, no, ne? No, já jsem Němce, já říkám Elia.
Frodo. Elia Wood. A myslím, že s ním rád nějaký film. Ale já jsem pořád, že tam byla kecám. Tam byla něco vtipné, že tam Stanley samozřejmě tam má nějaký cameo a on tam stretl tu Sašu, ne? A teda ten Stanley, že těma ho někde já poznám. Odkud já si lidi ruší, jo? No, ona je dobrá, jako. Ok, Martin S. Díky za plky, nebyste mě rozesmiali při hodnocení kapitoly Fairy Tale. Já jsem s Fairy Tale skončil na kapitole 400 a nevím, se k tomu dostanu, až to skončí. Takže doufám, že to nikdy neskončí. Dobro. Když jste mluvili o těch ečí, tak si musím přiznat, že jsem měl také temné období. Sejkon jsem sledoval obě dvě série a musím říct si, že nevím, jak jsem to dokázal po tom, co si uvědomuju, jaká je to kramina. Sekání prstou jsem viděl jednu kapitolu, když to vycházelo a na delší už jsem neměl sílu. Čuku, ty jsi neposlouchal minulý plky, že ne? Ne. My jsme teď již měli asi 15 minut o tom, jak jsme se tlemili tomu, vole, jak Niko koukal, až kde se odsekávali, vole, bradavky a kozy, vole, víš? To je, jaký? No my jsme si nemohli vzpomenout ten název. Ale my jsme tam píšme někdo písal, tak možná se k tomu dostaneme. No, okej, okay, no to jedno. A... tak pokračuj. Joku, máš si těmné obdobě? Eči? Eči a ty kapičovi. Ani ne. Já jsem nikdy ječemu tak nekoukal. A tak ty jsi začal už neskoušet do teda jeden X. No, to jsem ale viděl jako jednu sériku a šel jsem dál. Jako. Ale protože má decentní příběh, si říkal. Já, tak on to nemá úplně špatný příběh. Ale to je decentní, to je šestka nebo sedmička. Decentní, tak 6.5. Takže když byl decentní. Ne, jako když si bych tomu určitě dal víc, ale jako, když to zhodnotím znova, tak v tuto chvíli tak 6-7, no. Maximálně 7. Tak ale ty jsi začal s anime neskoro, takže ty jsi si v temném době prožil na něčem jiném. Ano, na Naruto ve Fairy Tale tak. Já si myslím, že řekneš Counter-Strike, ale okay. To není anime. Může být. Takže jsem to s Echi, mě tehdy nejvíc bavilo High School Decret, protože mi přišlo, že je tam skvěle vymyslený svět. Přece neznám jiné anime, kde by bylo tolik různých mytologických bytostí, různé druhy bohů a do toho válka mezi anděli, padlými anděli a démony. Anime jsem viděl jen dvě série, ale novely mám přečtené do 18. knihy a musím říct si, že mi to neustále překvapuje. Nejvíc se mi tam líbí nápad se šachovými figurkama, nebýt to Echi, tak je to epický shonen. Jako já jsem dělal, když jsem to četl tehdy ani sám si ještě před kukama, tak mě to zaujalo, ale je to prostě DXD a to je mimo mě. No, já jsem viděl první díl. Já to ječím, nech tak sehnaný v tom, jako, takže... No a mě prostě už vadí, co je ten design, jaký mi je to udělaný. Že těch jsem nikdy neměl, protože jsme měli jen základní programy a vy jsme nepotřebovali. Protože jsme trávili čas venku, na Gimplu jsem měl pak tolik času, že jsem to všechno dohnal. To jsem tolik plýtval časem, že jsem to s anime zhlednul 3x, 4x, místo toho, aby dělal něco užitečného. No, jsem měl stejně celkom. Těž jsem některé série viděl vícekrát. Já nikdy. Já jenom Sao. Co jsi neměl říkat na vás, bylo? Sao jsem měl dvakrát, to je nejlepší série, jo, srdcovka. Soukal, aby jsi se usvědčil, jestli se ti to fakt tak líbilo, že? Ne, aby jsem si potvrdil, že to je shit. Dál bych se chtěl taky zmínit o Ansatsu. Na mě to taky působí spíš víc citově než zabavně. Musím říct, že takhle citlivý jsem dlouho u žádné mangy nebyl, jako Uns a Ansatsu. U toho konce jsem ukápl i pár slz. Teď k otázkám. Než bych se chtěl zeptat na anime mangu. Jaká manga anime vám každému přijde nejvíce podhodnocená? Knih řeknete více. Něco z jiného soudku, jaký film, aspoň dva, vám každému přijde nejvíce podhodnocen. PS. Joke plky. A. Joke podzimní sezona. Joke nasrat. Joke out. Joke poslední. Hej, vždycky Martez má úplně super otázky a oni jsou vždycky, že my se snažíme vždycky něco vymyslet a ono vymyslíme u nich, tyjo. Hele, podhodnocený. War Trigger je podhodnocený, hodně. Ať už co se týče v Japonsku tržbama, recenzemi, fanouškama, lidi nedávají tomu šanci vůbec. Ty podhodnocuješ Golkis? Jo, ok, to beru. Ale on to bere jako celkově, co si myslíš, že bude hodnocen? Za mě Fairy Tale. Vy byste vidět, jak se kulišácky podíval. A Tokyo Ghoul ještě. To vůbec vlastně to lidi nezná, že jo? To nikdo nezná, to jsou taky neznámý série. Co je podle hodnocený, no? Mě fakt napadá momentálně jenom ten War Trigger. Takový méně známý věci, jo? Co já vím, že jo? Hej, třeba Vinland Saga, taky mě přijde, že oni to... Ale to nejde podhodnocené, to se skoro nedostalo mezi lidi, si myslím. Jo, okej, okay, jo, já si to pletu, já furt vidím čísla, no, jakoby, no. Ale jako, je to těžké to rozlišovat někdy. Nebo většinou, když podhodnocené, tak si pověš, že vela lidí to nevidělo, ne? Ale tak proto by to třeba Berserk nově, ne? Ten má úplně šílený, crazy hodnocení, no. To si myslím, že těž tomu lidé strašně berají. To mě třeba mrzí ani, když někdo dá anime Boku Hero po dosům. Ne, sranda. Nevím, no, jako takhle, to je těžký. To by bylo vaše zapýtat na prehodnocení.
cena. To by bylo jednoduché. To by bylo jednodušší, no. To by byla jedna líka. Juki, tebě něco napadá teda? No dívám se právě do svého anime listu, jsem něco takového neměl. A možný pocit, že jsem měl něco, co má za špatný rating, a mi se to líbilo hodně. Možná, ne, to ne. Jakože když jsme u těch filmů, tak celkově mě přijde třeba, že ty Želvy Ninja hraný, ty mají úplně tu šestý hodnocení. To má škoda, že tomu tak jakože... Takže tam mě to hrozně mrzí. Ono je to ptákovina, ale mrzí mě to, já nevím, jakou film je to jednoduchý, protože to má všechno kolem 50% třeba v hodnoceních a mně se to líbilo úplně v pohodě. Jako, že bychom znal věci. Takže to je jako velká spousta filmů. Nepadá mám teda nic, co by jako... Lidi a prostě tomu hovorí, že to je nějak zlé, alebo to by to prehledali, že to je zbytečná ztráta času a potom se to oplatí pozvět. I třeba Toriko nemá dobré hodnocení, přitom mi přijde, že ta série je super. Já jsem viděl, jako Mavu, myslíš? No. Jo. To mě přijde, že ty lidi taky, že je jako kresba, ne, je to gay a blablabla. No, může být. No. Ne, čo. Já řeknu Shitcom. Cože? Shitcom za mě je nejvíc. Co to je? Underrated. To je taký anime, co mám jednu minutu. Shitcom, vole. To je na YouTube, najděte se lidi. Shitcom, nejlepší anime na světě. Já jsem jenom viděl Get Shit One. To je taky paráda. No nevadí, tak se zapomeňme na tom těch filmy. Tak to tě želví. Richard Desiler. Patrix. Miliardový série, vole. Oblíbený, vole, miliony lidí. Není něco zná, nebo? X-meni. Hele, animáky jsou strašně podnocenované. To všeobecně, no. Když jsme u těch komiksů, tak třeba mně přijde, že druhá Volvio solovka Apokalypsa si taky nezasloužili až tak obrovský hejty, jako. Pořád je to, co se týče komiksové produkce, úplně v pohodě. Jo, a třeba mně přijde, mně se to líbilo, nevím. Mně přijde celkově třeba i ta kritika toho DCčka, ty vole, jako 4 z 10, vole. Jako proč? Jako my máme doba primer, no. Určitě bychom to podpěťku nedával. Hej, no jako co ještě takhle, no? Čo, jen dosti... Warcraft, ten byl hrozně strhaný a přitom Warcraft mě přišel úplně super. Staré filmy mi přijde často podceňované. Byl strhaný, protože lidi chtěli původní Warcraft, nezměněný. Tak to mi byl bývlo. Staré filmy mi přijde často podceňované. Fáně, právě přijde, že to starý film to kult, bo. Filmy pana Spencera. No já, ale ne to... Transilam jsou podceňované. Jsou ale kultovní. No, jsou podceňované, jo. Ne, ale to myslím tak, že lidé se jako zpětně na to pozorují, že ty, co jsme to viděli, jakože víš, že to je prostě pecka, protože to desetkrát za sebou. Ale ty prostě noví diváci, alebo taky neúplně zběhli, tak prostě starý film, ne. Například taky Point Break, ne, to je úplně super film a nevím. A lidi radši kouknu na remake. No, alebo aj, co dělal ještě ten Švajci v tom... Duchu. No, aj to, ale ten tanec... Příští. Tam, no. Takže... Myslíš, že to Fire Punch, tak to víš. Tam to bylo. Já mám, no, protože tam je Ambling. No, na no, už jsme řekli dost. No, asi. No, tak pověděli to. Už Jokovi tu spadají sami filmy a... A Tom Cruise má určitě podhodnocený filmy. Nejvíc. Jo. OK. Ještě dítě, táhne z patra, zdali Mr. Tech Joke, již nebude nadále v Amazon, končím s plkami, jako bez srandy, tohle už na mě moc, nejprve si odejde Iki, teď hodlá Tech Joke, za chvíli tam zůstane jen Eevee, Starjun, Neo, ne, on se to píše, Ragnar, Bulbasaur a dalšího názvy, ne, Bulbasaur je můj. Ne, teď jako fakt, Joke není ten, co by furt něco povídal a byl by nějaký prokurátor, ovšem, když promluví, má to hlavu a patu, či je to prostě nejvíce zabijácká poznámka. Je to důležitý, to druhý, to čip, zabijácká poznámka, které se smějí i po celou dobu plku. Tedy klidně udělejte nějakou kampaň na vybírání peněz na lístky na Šalinu, ať za ním můžete dojíždět domů, když se mu nechce k vám. Wow. Mimo to, měl jsem nachystanou na ně otázku ohledně Joja. Teď mě tak napadá, že je to umyslný trik, že schválně na tyhle plky nepřišel, abychom si uvědomili, že není samozřejmost. A následně si ho při přítomnosti v dalších dílech více vážili. Teď doufám, že jsem to nějak nezakřiknul. Zakřiknul. A já myslím, že ti trochu čte myšlenky. Já taky myslím, že to zkouší na lidi. Ne, lidi, tak takhle to vůbec nebylo. Ok, a jak to bylo? To nepovím, nikdy. O kupování útoku Titánu u nás jsem dosti uvažoval, ale pak jsem se dozvěděl o těch kolosálních edicích a šel jsem do nich, protože ta barevka v takové podobě je brutální, či prostě i ty dvojstránky. Mimo to, jak potvrdili třetí svazek, předpokládám, že takhle pojedou celou sérii, tedy v tomhle asi krev bohužel tentokrát nepodpořím. Jo, to je v pohodě, pokud nekupuješ jenom jednu sérii, tak dobrý. Navíc útok Titánu nepotřebuje prodeje, to už koupí dost lidí. K tomu stahování všech mank od vás čítárny, to bude vážně dobrý, až to bude. Nijak to nespěchá, zas takový problém číst online mi nedělá, takže sklidně počkám.
Odkali jsem na úlož to na Akihabara, kdyby to někdo chtěl zvlášť stávat kapitoly. Ale ne na všechno, ne? No a tam dávám všechno. Jo? Občas. No tam všechno hraný. Co máš? Ale nebylo tam všechno. OK, k otázkám, tak tady jenom shrnu, že právě se to zase týká toho stahování, protože v některých chybí úplně ty linky. Je to z toho důvodu, že třeba někoho zapomněl, jo, případně prostě se něco dalšího pomrvilo. Asi je dost možný, že u pár epizod to není, no. Jako nechci, nevím, nepamatuju si. To jsem zabudl, no. No, spíš zapomněl, no, ale jako zpětně, nevím. Tak na druhou stranu ono, jak i ty sám Kaďáku píšeš, tak... teda ještě dítě v tomhle případě, tak není problém si to stáhnout přímo z YouTubeka, jo, ani když ten nejblbější blbec zadá do vyhledávače stáhnout video z YouTube, jo. No, standardem, na to nemusím ani program, stačí. S tím jokem ze zámoří, to je sranda či fakt? To mě docela ten jokův životní příběh zajímá. Ty jsi vlastně nebyl minule, že? Nebyl, my jsme to trošku prezradili. Kámo, my jsme to trošku podhadili, víš, tu život a asi budeš naštvaný, že jsme řekli pravdu. Proč to děláte? No tak aby se pýtali, že proč máš takovou dobu angličtinu, tak jsme jim prostě pýtali, že... bylo prostě zahraničí, že jo, že prostě jsi tam žil nějakou dobu a... Ale prostě já vím, že jsme to neměli, sorry, bez chtěl jsem mít inkognito a tak. Teď všechno o mě lidi ví! Kámo, je to na těbe, či to, čím o tom porozpráváš věci, alebo ne, takže... Ne, možná, ne. Máš peníze? Naše vinu. Tak, Niko jsem zmiňoval, jinak o Jokovi, pište si, Joke speciál. Niko sám zmiňoval, že to se stříhává a někdy je to i poznatelné. A tak si říká, máte nějaký rekord, kdy jste to nahrávali nejdýl, jako 38. plky jsou nejdelší, ale když se to stříhá, říkám si, zdali jste to někdy nahrávali i k 3 hodinám, či tak? To myslím, že ne, ne? No, já bylo asi. Už těžmikne jenom pár minut, to není úplně zlý. Třeba pol bylo asi nejvíc nějak, přibližně, 2:20 něco. Já mám pocit, ale že s tím Kevinem to bylo nejdelší, ne? Je to možná, že to z 2 hodiny, ale myslím, že už to bylo jednodušší, když bylo. 2,5 max. No, hej no. Ale já to tam... Ale on to sice šmiká, Niko, ale většinou, kolik stříhneš tohle? Pár minutek, ne? No, že bylo, že jsem stříhal 20 minut, takže. To fakt? Aha. Cože? Aha. To nevím. No, přesně šestce... Já, že, no to jako samotné nahrávání 2,5 hodiny, ale většinou se připraví na plky a všechno okolo toho se to chybě vrácení 4 hodin přibližně. Takový to, dojdete ve 2, natočíme plky, pak tady jsme 2 hodiny a čekáme, nic neděláme. A pak jdeme dělat plky. A většinou to je tak, že Joke, vole, odchází za rozbřesku slunce, vole, a vrací se, vole, při západu, vole. Hladné. Teďka v zimě je to špatný, protože slunce vychází pozdě, zapadá brzo, že jo? No, jo. Je to ještě horší. A už nebude dlouho. Tak, proč 31. plky mají 1,7 giga? Docela zabralo, než to stáhlo. Hej, to si mal, když si to stáhnout cestu YouTube, ale... Teď ještě další taková věc, že jsem si hovoril, že to je divné a nenapadlo se to zkontrolovat. Mi to asi trikrát krišlo, když jsem to uploadoval, že to je divné, protože jak může trvat dlouho uploadnu 60 MB. A tam nějaký zlý enko se tam vyhodil, když jsem to konvertoval, takže nevím, protože to má 1,7. Takže to budu muset asi prohrát potom. No. OK, dotaz další, rovnou se hodím dotaz Jojem. Toronto sám lehce nakousl. Tedy, jsou prodej všechny svazky Joja. Co jsem tak koukal na Wikipedii na seznam, ne u všech bylo napsáno, že jsou v angličtině. Přičemž právě u těch, co to nebylo, se mi našel třeba na Bůdepu či jinde. Ovšem i tak nikde nenacházím všechny party a prostě všechno. Je to tvoje joke? No je to... Takže, Jojo má 8 partů. Kolik jich je v angličtině? 3. V jaké podobě? Part 1 a part 2 jsou v hardbackích a part 3 má momentálně jenom paperbacky z roku 2008 nebo něco takového. Protože? Protože to byl nejpopulárnější part, tak se rozhodli vydat zrovna ten. Ještě předtím, než vydat part 1 a 2? Ano, ano. A navíc on funguje jako parádně samostatně, takže proč ne? A teďka právě jak vycházel part 1 a part 2 v Jojoniech, tak se rozhodli udělat i part 3, takže brzo bude v hardbackích i part 3. Myslím si, že není ani moc jako odvážný a říct, že to, že pravděpodobně takhle vydají komplet celou sérii. Jojony je těžko říct, protože part 4 až 8 ještě pak možná nejsou, jako v Jojony edicích. Mm-hmm. Oni takový vycházejí z nepoštěny, že jo, tady edice. A důvod, proč teďka začali všechno vydávat, je ten, že bylo anime, který se stalo strašně populární, a i v Americe. To má obrovský prodej a celkově, když si podíváte na prodeje týdenní mangy v Americe, tak Jojo je tam pravidelně každý týden, jako. Mm-hmm. Takže vy vidíte, že to fakt udělalo velký boom docela. Od třetího partu určitě se to spopularizovalo hrozně. A i když jako v Jojo někde nebudou part 4 a dál, tak... No, já si tak, myslím, že čtvrtka minimálně bude. No, oni možná budou, ale bohu vidí video, možně. A, ale jasný, že part 4 a dál prostě asi vy už vydají. Protože si myslím, že by byla škoda, kdyby to nevydali, protože to se prodávat bude.
Tak tak, no a ještě abys jako doplnil ten Jojonium, tak co to vlastně je? Jojonium je prostě klasický Jojo v hardbacku ve větším formátu, má barevné stránky a bonusy a komentáře od autora a... A není to jenom jedno volumko teda? A, no, takhle. Volumko a půl, ne? Například part 1 má 5 volumek normálně, ale Jojonium to dal jenom do 3. Prostě krátka, některé kapitoly se prostě posunuli do volumka dozadu, že jo, a takhle prostě místo toho, abyste měli 5 volumek po 10 kapitolách, tak máte 3 volumka po 15 například. Hmm? Což prostě je fajn, proč ne? No s takovou part 3 bude mít kolik? 8? A víc? Ne? Part 3 má myslím 17 volumek nebo 16 a knih Jojonium má myslím 9 nebo takový 10 ty, možná. To už to bude náročné. Je to dost velký, no. No ale part 1 a part 2 má 3 a 4, takže tam je docela v pohodě, ale part 3 je fakt dlouhá. A to ještě není ten nejdelší part, no? No. No. No, není. Takhle, jako oni jsou od part 3 jsou všechny stejně dlouhý. Všechny no, protože čtvrka dlouhý. Má víc než 19. Ne, čtvrka má 17 volumek. Fakt? Ok. A trojka taky. Dobře. Ježiš, zase můžu něco moc nerozumíš. Takže asi tak, prostě, jestli chceš celého Jojo v angličtině, tak si ještě počkáš hodně dlouho, ale ten začátek koupit můžeš. Ten jich koupí všetko, ale mě koupí Jojonium a hardbacky a... Ale tak ty, ale ty určitě doporučuješ první dva, no vlastně všechno koupá v svých hardbackích, ne? Určitě. Jakože oni tam... Vlastně u prvního partu není jiná možnost ani... Ano, to za prvé a za druhé. Když co si týče partu trojky, tak bych doporučoval počet se na ty Jojonia, protože oni v paperbacku skrz nějaký, jak byly nějaký teroristický útoky nebo co, v té době, kdy to vydávali, tak... se rozhodli některé věci cenzurovat a prostě různý arabský budovy, které jsou tam Egypt a takový, že jo, tak jsou úplně překreslený do jiný. To je fakt. Ale prostě, jsou v Egyptě pořád. Jo, jsou. Prostě v Egyptě on napřed Kakyoin, tam stojí na nějakým sloupu, který prostě jako typický z toho stylu a oni jsou udělali nějakou prostě nějaký trám akorát, nebo co to je. Je tak stupidní, ne? Jako ono, člověk, co to nezná, jak si to nevšimne. Já když jsem to viděl, já jsem říkal, tam nebylo normálně. A taky zajímavý, a je tam mají hodně cenzurovaný překlad. Bohužel, vzhledem k tomu, že Heroic Araki používá jakože pro postavy a standy různý názvy skupiny a takový, tak v Japonsku to sice vychází a není jsou jen kopie a i strajky, ale v Americe to prostě dělat nemůžou. Mm. Protože například takový Prince, víte, kdo to je, zpěvák, že? Tak ten zažaloval i Arakiho samotného. Ten byl jako jediný, kdo to řešil teda. Zvědět to neřeší vůbec. Ale to je tím, že Prince, co jsem četl, tak on úplně všechno jako zažuje. On je to v Americe prostě. Prostě on nedovolí nic o sobě jako. A vzhledem tomu, že povídat ty názvy, tak oni v americkým vydání je musí cenzurovat. Takže teďka na mě nenapadá příklad, ale když mám part 4, tak například máte Crazy Diamond a v... V anglickém překladu se jmenuje Shining Diamond, myslím. Mm. Což ta změna je prostě minimální, ale to tam nějaká je. Ale ty změny jsou všude. Což je taky trochu drawback. Protože pak, pak vznikají v konverzacích s těch jokem jisté. Jo. Pak mi Kuba vždycky jako říká, jak se podělá na epizodu z partu 4 a... To byla boží Dead Queen. A tam byl Deadly Queen, ne? Deadly Queen, jo. A všem jsme Killer Queen a říkám, Deadly Queen. Ne, jako... To se zrovna v pohodě, ale pak tam má však partu 7 takový jedno jméno, jako standu, který se jmenuje Dirty Deeds Done Dirt Cheap, což jsem v angličtině jako překlad, jako zkracuje na D4C, jako 4DCčko, jo. A tady ta zkratka zůstává i například ve hrách, jako All Star Battle, ale když máš tu dlouhou formu, tak je jinak. A tam se jmenuje Filthy Acts for a reasonable price, myslím. Prostě. A pak si pak na zkrátku D4C. A říká si what? A je taky hodně divný, no. Okay. A tady ta změna je docela velká, i když jako významově to je možná podobný, ale je to furt taky divný, a je to tak nezvyk. Ale jako... Filiko! Půjdu se mě kupovat. Už brzy. Kupuj to. Na Vánoce. Na Vánoce začneš žužem, je to jasný. Je to potvrzený. Jak to vole. Protože už je potřeba, už to nuda, vole, když jenom posloucháš, když se bavíme o Jojo. Já čekám vždycky na Joka, ne? Fakt, jako... Já mám internet, to bys mě zpustil. Takže to byl můj obrovský monolog, skoro dialog, skoro, nevím, jak se řekne, trilog. Trilog to byl. Prednášek, já mám prednášek. Dlouhý monolog o tom, jak je Jojo v angličtině. Hej, on bych hodně úplně přednášku, Jojo. Že, jak jsi viděl, ale... Ne. Ale když si ti vidíš, tak jdu přednášet. Když vidíš, jak, jako, ale... vidí, jako to má formu, když mluvím o Jojovi, tak jako si myslím, že spíš ne. Kámo, myslím, že to je. Tak jo. Ale kupuj to, je to fajn. Jdem dál.
Jakob Andrle, z podzimní sezóny mi zatím nejvíce líbí All Out a Drifters. Všiml jsem si nového anime Shumatsu no Izeta. Koukl jsem na trailer a v momentě, kdy jsem viděl tu malou redheadku letat na sniperce, jsem to okamžitě vypl. Koukáte na to? Já vím, že o tom někdo mluvil, no, ale... To bylo neočekávaný, ne? Mám pocit tady. Možná to měli myslit i novinku, nebo nakonec byla novinka. Jsi zabil. Těsně vedle joku. Nerešte lidi, nerešte. PS, joke plky, teda píčom. Ještě, teda... A není, bo. To jsem pověděl, hashtag. Hashtag joke plky, hashtag joke na scénu, hashtag joke solo plky, hashtag joke hvězda, hashtag... Hej, všimli jste si, solo jako Han Solo, hvězda jako hvězda smrti. Narážka na Star Wars, joku, ty fanoušku. Já půjdu na Rogue One. Okay. Hashtag, hashtag joke love, hashtag jokes life, hashtag Amazon lékárna. Což já zapomněl na hashtag podebník. Co je lékárna? To jsme minule měli něco. Já už jsem také tu. Lékárnu je jako jedinou nevím. Vy děláte drogy? Vy jste mi to někdo. Já to nechápu, já jsem neviděl. Já to chci vědět. Martini Kurosaki, podívejte se na tu epizodu Naruto. Kde leží? Zvláště to, čo? A ty jsi o tom minulé hovoril, že to viděl, ne? Ale... Ne, tu epizodu leží. No, každopádně se máš na to pozvět, tak na to nezabudni. Podívej se na to! Nezabudni na to, když ti dohodí, dobře? Nebo určitě to tam má v pláně, kámo. Protože je tam zaměřený hlavně na Sasukeho pocity k Narutovi, když byli ještě kluci. Než byli v týmu 7. A pak, když spolu byli v týmu. A ta scéna, jak na něj Naruto řve. Jestli si pamatuješ z mangy to čo, tak si budeš hrozně fát. A Sasukeho i Lost je v anime stejně picky jako manze. Takže počkej, takže tam jako filler nějaký? Ne, to byly v manze, ty myšlenky. No tak vidíš, tak proč to máme vidět? My jsme četli mangu, Marty. My jsme ji četli všichni. Na streamu. Ne, určitě se na to podívám. Jde o to a podívej se na to. No to žádná, podívám se na to. Podívám. Ty joke nám píše. Že? To je nějaký fake, vole. Dál jsem vám dislike, jste nejlepší podcast čoro. To je zmrd. Ty zmrd, jak tebe vymažuje světa, vole. To je výplně. Jak si někdo dovoluje, vole, ukrást ti přezdívku. Nej, tak to nebylo hezký. To bys mal označit jako spam toto. Jako... Ty bys neměl totiž před týdnem napsat komentář, jo? Ty jsi zanepravený. A proč bych to dělal, proč bych jsem nadával sám na sebe, jako? Tak, jako já ten podcast dělám právě nejlepší, ale proto ten díl byl bez mě, jak proto byl nejhorší. To má smysl. Je to promyšlený jak One Piece skoro. Dobre, bedná, čtí joke, bednu. Super blky, ale bez joke to není ono. Dvojtečka jde, hashtag joke, nesad na to, sedu na to. Na to. Ze zvědavosti jsem si našel to anime, kde se holky strkají do vody zadkama, ale rychle to proklikal. Našel tuhle scénu se záchvatem smíchu to zavřel. Dvojtečka D. Ze zvědavosti, jasně. Je tam nějaká scéna. Ano. Je smutný, že takovýhle hodiny opravdu někdo sleduje. Dvojtečka D. Já tohle temný období... Ty vole, zapomněl jsi. No, úzovky, máš štěstí. Jaký úzovky? Anglický, český? Anglický úzovky. Měl úplně minimální, viděl jsem dvě série Ikitousenu a asi 8 dílů Fairy Tailu, pak jsem naštěstí dostal rozum. Dvojtečka D. To je no. Také rozumný kluk ten, tady jsme ho odpanili už, že? Cože? O čem nevím? To jsi byl na těch plkách, dej to. Co vlastně říkáte na ultimátní komiksový komplet? No děku, co na to říkáš, ty jsi tady jediný dokupoval. Za mě ultimátní komiksový komplet je úplně to nejlepší z komiksu, co z Česku můžete sehnat. A kolik toho máš? Máš všechny? Máš všech 60? Mám všech 60. 120 teda už ty? 120, ne. Ne, mám všechny Pokémony. Mám 150 Pokémony. Plus jedna. Takže co na tom říkáte vy? Já nevím, tak já jsem to nekupoval, že tak já nevím. Co nekupoval? A ty? Nikol? Já jsem to ani nešetoval, ani nevím, že to vychází něco takového. No, co to? Já bych se vám o to uvidím, ale... Děkuju, jsi tam jezda! Ne, Jakáčko je super prostě. Jakáčko je super, ale má to prostě svou temnou stranu a já myslím, že se můžu hodně vyjadřovat. Já bych spíš o to, že to je hlavně dvojsečný meč, tou pěkačkou. To jsi klupe nádherný, tyjo. To je krásný. Kluci, vy dneska mluvíte tak pěkně, tyjo. Jste... To je proto, že nemluvíš ty. A to je váš brofist. Ne, tak Niko, vyjádří se k tomu. Šup. Tak je pravda, že blokuje to Crave a BB Art o to, že by vůbec mohli něco schopný vydávat od Marvelu. Zároveň UKKčko vydalo nějaké tituly, které oni už vydali. To je sice pravda. Na druhou stranu může se aspoň Crave a ostatní vydavatelé zamerať na nějaké alternativné vydavatelstva, jako já nevím, Image alebo Vertigo alebo prostě něco jiné. Případně jako podnož, či už desička nějaký Dark Horse alebo tak, aby to prostě bylo zajímavější. Takže si myslím ani, že to není nějaká škoda, že to nevychádza od nich, protože vychádza to v hardbacku, vychádza to za strašně směšnou lacnou cenu. A je to jako v pohodě, no. Jediné, čo tam teda je utrpenie, je to, že keď ti vidí nějaký príbeh, ktorý tam nechajú na pokračovanie a oni už pýtno to pokračovanie nemajú v pláne vydať, tak tedy je to také smutnejšie, no, že sú to skôr také akéby ochutnávky z Marvel svetu koľkokrát.
No. Na druhou stranu někdy to viděl uzavřete, například Velká planeta vyšla obidva díly. No, to, co řekl, tak proto se podepisu, to říkám to stejný. Vadí mě, že tam jsou ty neukončené příběhy, vadí mě, že když už teda něco je, tak to tady nikdo nemá šanci vydat. A hlavně mi vadí, že to vychází každé dva týdny. Za začátku sice super, ale když už to prostě kupuješ nějakou dobu, tak ti to začne lézt na nervy a úplně by mi stačilo, kdyby to vycházelo rád za 6 týdnů. No, jako jednou měsíčně, jako minimálně. Jako minimálně jednou měsíčně pro mě. Mně přijde, že to už fakt jako vyloženě na ty peněženky. To je věc, druhá věc je to, že teraz ještě tam vycházely nejmocnější hrdinové světa vycházejí, takže to vychází vlastně každý týden vychází nějaká kniha. To je jedna vec. A druhá vec je, že od ďalšieho roku začne vychádzať ešte aj DC komplet, čiže bude úplne crazy. A to v Americe vychádza ešte Star Wars komplet. No a ono si, zober, že takto už za to dáš približne nejaký liter mesačne. A ste neviem, akože dá sa akože zaplatiť viac, ale zároveň si chceš proste ešte niečo iné kúpiť, alebo proste nejaké alternatívne veci si chceš kúpiť niečo, proste ne furt len cez webite, len super hodinovky. Druhá vec je, že celý toto ukákačko je super, že to aj tak vyzerá, že tam je ten obrazok a tak, ktorý teda často nesedí. Ale som chcel povedať to, že začína byť z toho prejedený, proste filmy a to a už ani nejak nemám moc chuť to čítať, takže to áno. Inak za mňa rozhodne nejmocnejší hrdinové Marvelu sú lepší řadou, pretože bonusu je tam mnohem víc a ty bonusy na koncu sú fakt mnohem lepšie spracovaný. A ešte teda jednu pozitívnu stránku to má, že vďaka celému tomu ukakačku nabehlo strašne veľa ľudí toho komiksu, ale negatívna stránka tohto zase je, že všetci chcú proste komiksy za 250 korun v hardbackoch. Jo, takže vlastně oni sice se naberou nový fanoušci, ale ty fanoušci si nic nekoupí, protože kupují jenom ukákačka. Protože prostě nejsou schopni pochopit ten náklad toho, jak to funguje. Ale ty jsi chytrý kluk, Benno, ty to chápeš. Jo, jsi odpaněný, takže to pochopíš. Co tam máme dál? Joku, kdežu. Mám to dočíst? Jasné. Na jednu stranu mě štve, že doblokuje krev a ostatní vydavatele od Marvelu, a na tu druhou tady díky tomu vychází, i když jde omezeně, ohromné množství věcí za pěkný peníze. Osobně tu druhou řadu úplně ignoruji, jen občas pokupím po bazarech něco zajímavého z té první, třeba dneska jsem objednal Spidermana Návrat a Daredevil a Mrtvý stání, dohromady asi za 300 korun, což je újasný, ale za takových titulů tam teď nevychází moc. Co jsem nakoukal, tak tam je hlavně spousta prapůvodní věcí o Stan Leeho, což mě vůbec netankuje. Ale vydám třeba i Avengers vs. X-Men, co by tu normálně asi nevyšlo, je to dost těžký, ale ve výsledku bych byl rád, kdyby ho konečně skončilo a mohli to vycházet kvalitnější věci, možností dotisku, které ze stánku nezmizí za 14 dní. No to taky je velká nevýhoda, že dokupování ukákáček, to se To je přesně důvod, proč nekupuju komiksy. No, zase na to dostanou, ty jsi z Brna a komiksy, jak se tam prostě nabaluje a není to až taky problém, to znamená, či Brně. Dobře, ale pak už je to třeba za 800. No, tak je to pravda, ale furt lepší, než na okru, kde to kupíš za 15. No a jinak Sliver 1 nám píše, jak to bylo s Dragon Ballem, který tam opravdu byl, a bylo to GTčko, takže je logicky, že to Rento odignoroval, protože GTčko vlastně není vůbec Dragon Ball. A Animax neměl. Protože je to filler. Ne, jako chápu, ok, uznávám GTčko, to mě nedošlo, bylo to tam, souhlas. Měl spravdu, Niko. A já nevím, já jsem to neříkal, vole. Já jsem to říkal. No, vole! Jsme to tu hledali dělku měli půl hodinu. Jo, jsme půl hodinu hledali, kdo to řekl, vole. Já, vole. Jo? Kde jsi byl, až jsme tě potřebovali? A jsem to prostě měl pojádat, že jsem to povedal, protože jsem to neviděl. V životě jsem viděl jeden jediný díl. Hele, Hanička, tak to přeštěji v joku. No. Hanesup, vítej v klubu, Jojo klubu, Trenko. Kava, už tam jsem tak dva roky, vole. Wow. No. Někdo se to dozvěděš teraz, když si mi nekomunikuješ. Poslední dobou mě zneklidňuje, jakým směrem se na nás tady valí. Bana ještě chápu, ale takové ty oběti, zaratras a tak dále. Počkej, kde jsi to dávat do toho spamu tu? Man, really? Zklamání už jako věky nastalo posledním díle anime, kdy se Soma vrátí na polárku. Manze to bylo tak epický, ty delší vlasy, tak kresba, ano, a v anime to odflákli. A IQ třetí série bude mít ten 10 dílů, 2D. Celkem to ani nepovažuji jako třetí sérii, ale spíše 2,5. By the way, umřel voice aktor trenéra Ukaje Juniora, tak jsem zvědavý, jak se změní hlas dále. Začal sledovat pod tím sezonu s koňmi, All Out, IQ a tak dále a mě překvapilo Trickster, Nanbaka, Drifters. Největším překvapením je potom Yuri on Ice, konfrontace hlavní postavy s rusákem po grafické animační stránce jsem dostal husí kůži pro Reka zimou mriavky. Díky. Orange jsem viděl čtvrtý díl a jelikož nebylo více díl, byl jsem to četl jako mangu. Simisti jsou cool jako prase, už jsem na ongoingu. Vrdečka D, jinak co říkáte na Boku Vigilant, otazník, hashtag Joky zpět. Počkej, on čte sumo, jo? No, vypadá tak. Frajeros. Jinak, jako jo, ve všem souhlas, na nocu tam jsme se k tomu vyjadřovali už několikrát, prostě Niko, pochop to. Sorry, ale je to většina lidí proti tobě. Shokugeki, naprosto chápu, to je přesně to, co jsem tu říkal.
Voice actor, co vím, tak u Kai v těch prvních dvou dílech pořád ho dabujete stejný, takže asi si to stihlo nadabovat celý tu sérii, si myslím. Nevím, jak to dopředu oni dělají. Ty vole, nevím, či to mají už se hotové, alebo to ještě robí na hajky. To záleží od studia, že jak se to urobí. Ale je to smutný, no. Ale jako nejde kolem 50. Není to prvníka, že to stalo, u Vampy se to už stalo třikrát, takže. Jo, jasný. Takže prostě jako, na to si člověk zvykne, ne? Prvý díl bude taky divný, druhý díl bude OK a třetí díl už to ani nepřijde. Jo, jinak Nambaka, tak to je s tím vězením, ne? Jak jsme vzali tu novinku, tak to divná, je tam postava jménem Niko. Jo, možná jo. To je ono, ten Nambaka. To mě docela zajímalo, no, že oni to je jako nějaký útěk z vězení, no, že se tam snaží uprchnout. Tam byly ty cool designy, ne? Ty postavy. Cože? Tam byly ty postavy, ty cool designy. No, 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 to je ončo. Yuri on Ice, no, jakože taky začínám o tom uvažovat, no. A já jsem dělal animace, vypadá nádherně, jako. Vypadá. Ale to připadá Yusei, takže. Takže se za tomu nevyjadřuju, roku. Proto jsem neviděl anime, ale viděl jsem tu animaci. No, si bude, že to super, že se na to těší, že se na to pozveš. Že to bude na to. To je jako neočekávají, že nejmé, to už měl Meon. Co říkáme na Boku Vigilanty? No, zatím moc, nic moc, no. Ale jako je to průměrný, ale dá se to. Dá. Dá. Bude dobře kvadr. Jako gentleman má hodně zvláštní schopnost. Nechápu, jak to bude využívat. Ale tak budí. Klouzat prostě. Bude klouzat. Věci kloužou prostě. Hashtag Jokespeed tam byl ještě. To jsem říkal, takže jenom to. Paní. Tak holky si vždycky štěnko. Byla Sára. Díky, odkávo, vole. Byla Sára si spletla náš YouTubeový kanál s blogem. Blog.cz do budoucna. Jo, blogspot. Bela.cz. Odkud je vlastně čtu holky? To co bylo za blbost? Od doby, co to jsou všechno tvý fejkový účty, vole. Ej, Niko, jak se rozepisuje. Ty jo, nevím. Proč jsi kali na nacu, vole? To je úplně rozvážně. Tak udělej vícůc. Ty vole, vy jste mě už po druhé povodili nostalgii, na Četik jsem v dětství koukala neustále, ještě v jeho mladších letech tam byly vážně zajímavé kousky Naruto, jsem se tam taky sledovala, ale jenom do doby, než ho začali vysílat i na Animaxu. Animax měl úplně jiný dubbing, ale dle mého názoru je lepší a anime vysílal, řekněme, bez cenzuru, co si ještě pamatuju, takže Tixu vynechává mnoho scén z krvi a scény, které se nehodily po... Dětské publikum vy ten polibok Sasuke a Naruto z první jebky, když se navíc nespomenul 2.d. Na Jetix jsou mimo jiné dávali Krále Šamanu, do dneška miluju českou z roku. Vy jste japonskou originál, a ještě takové anime, ne anime oba nebeské lodě. Overnight Overnight! Jo, speedrun ve čtení, vole. Speedrunner svoj. Kámo, ale to víš, jak jsem dobře vyvyžoval na stejné škole? Ne. Oni vždycky, když jsme měli jako poměrně čítaný náhled, tak já jsem prostě čítal myslím. Kámo, využij ten volný čas na čtení, vole. Ne, počkaj, ale já ti teraz ukážu, jak jsem čítal a potom mi už nikdy v životě nedával nikdo nic čítat, protože nechce. Pozor. Prej, Miku, ještě ticho. Jednou a pomalej. Ne, počkej, to bylo. Když jste mluvili o poslední kapitole Fairytale, tak jsem si vzpomněl na to, že když jsem ke vyšše zmíněnému anime poprvé dostala a bez okolku se sem vám přiznávám, připadalo mi to jako solidní a dobré anime, tak jsem sledala cca 50-60 dílů. Do té doby, než se objevila Wendy, ale začalo to u mě pomalu skřípat. A co bylo hlavní, objevila jsem objevila video o to nehejti Fairytale. A už jsem životě nikdy nepočítal. Je furt to nejlepší video, jaký máme na kanálu. Ale už jsem dal dva odseky. Teď malý filozofický koutek. Naruto nám končí. Blech končí, Toriko končí, Gintama možná letos, možná příští rok, ale taky skončí a možná neskončí. Není to skoro až zvážný, jak najednou končí mangy, které stály u zrodu nemálo milovníků a fanoušků anime. Když na nich vyrůstalo tolik lidí a ať už četli mangu nebo koukali na anime, vždy se mohli nadšeně těšit na nový díl. Tak si říkám, co zaujme jejich místa a stane se celosvětové známou mangu? Co zaujme místo v nové generaci? Co budou všichni lidé na světě opěvovat? Bude to Boku či Black Clover? Nebo to bude něco jiného? To se ukáže časem. Je mi jasné, že takový Naruto nezmizí nikdy. A pak jsou tu série, u kterých si lidé přejí, aby vydrželi co nejdéle. Jako je například One Piece. A tak podobně. A pak jsou tu také série, u kterých si některé přejí, ať už konečně vyhasnou. Tímto končím můj filozofický koutek a vracím se k normálnímu komentáři. A to jsme probírali teda tohle. Já, no, to jsme probírali. Bole, to bylo hezký čtení, Niko. Seiko no Kvaso. Kvasr? Dej si kvásky. Viděla jsem celou první sérii, z druhé série. Niko de Egrish. Kvásr. Nemůžem se snažit celou dobu, kamaráde. Nemůžem se celou snažit. Kámo, proč dostal číst? Prepáčte mi to, priateľa. Ano, to oči je tam premrštěně a mnohý zbytečně. Ale dovoluji si i souhlasit s někem. A už mi prošlo čtu já.
To anime má něco do sebe a dle mého názoru jsou to dvě věci. První, samotní kvejseři. Ten samotný nápad lidí... To jak se to čte volá? Kvejser, to není kokodu. Je to kokot. Ten samotný nápad. Lidi ovládají rozdílné prvky z periodické tabulky, je docela dobrý. Člověka to skoro až nutí se učit chemii. A ta druhá věc, souboje. To musíš to René přiznat, že po soubojové stránce to tak zle nebylo. Musíš to napsat. Animace byla pěkná, ale souboje se mi nelíbily. No ne, tebe napsal, že musíš přiznat. Dobře, přiznávám. Dobře. Kde jsme skončili? Mám svou malou teorii. Kdyby se autor vykašlal na oči a zaměřil se na příběh, postavy a souboje, tak by to mohlo být i povedené anime. Jinak jenom poznámečka. Ten hlavní kluk se přeměnil na holku. On se nepřeměnil na holku, on si jen myslel, že je holka. Aha. Mimochodem, zkusila jsem váš překlad Neverlandu. Na začátku mě trochu překvapil z té kresby. Z toho jste o tom zatím mluvili, jsem čekala nějakou drsnou krvavou mangu. Ta kresba mi na poprvé přišla spíše trochu kartunová, ale pak se poprvé objevili démoni a všechno nabralo tu temnou atmosféru a docela mě to i chytlo. Tak docela. Decentně, jo, jenom. Decentně, průměrně. Mimochodem, znáte mangu jménem Here no Kuni no Alice? V anglickém překladu je to Alice in a Country of Heart. Jedná se o haremovou mangu, která je jistou parodii na Alenku v Říši divu. Příběh se točí okolo mladé dívky jménem Alenka Liddell, kterou jednoho nedělního odpoledne unese mladý muž Peter White. Je to chlapík s karličíma ušima a jeho předlohou. Jak jste už asi pochopil, biblí králík. Ten Alenku odvede do Říše divu, manga se zaměřuje na to, že se Alenka snaží najít cestu domů a poznává jednotlivé obyvatele Říše divu. Jelikož se jedná o haremovku, je hlavní škvádra postav až na dvě výjimky, Alenku a srdcovou královnu mužské pohlavy. Avšak mohu vás ujistit, že se nejedná o jeden z těch případů, kdyby si hlavní postava neustále rozmýšlela, koho vlastně miluje a tak podobně. A co ještě musím zmínit, mande se nevyskytují žádné ečí prvky. Co se mi také hodně líbí je, autor... Líbí je? Líbí je. Něko podle hrobě čte. A do česky, vole, já se to úplně snažím. A to dal vlastní jména. Namísto, aby se vyhodl podle svých předloh. Tryhard by to bylo, kdybys to dával do slovenštiny, vole. O některých postav je sice ťažšie, koho presne v originálnej knihe predstavujú, ale to sa dá ľahko dohľadať. Na pôvodnú mangu navazuje i veľa pokračovania, ktoré sa zamierajú na romantický vztah s Alenkou a ešte inej postavy. Akurát sa to ťažšie zháňa. Manga má aj anime adaptáciu, film, ale to vám nedoporučujem. Pri sledovaní som mala pocit, že scenaristi nikdy predtým predlohu nečítali. Na pôvodnú mangu je i český preklad. A má približne 35 častí. To není tak, ne? To asi je moc tam mělo být, ještě, ne? To není, no, to neviem. Asi tam mělo být, jako to není tak moc, ne? To není tak, ne? Je to celkom dobrá oddychová manga. A ještě jedna věc. Zo všetkých lidí, kteří by mohli písať články, som ja asi ta najhorší možnosť. Zo světa anime nepoznám jedinou novinku, nenapadá ma žiadne zaujímavé témata a ani anime... A anime by som tiež nemohla hodnotiť. Ty vole, krásne jako, ty novinky sa nám taky nerodí v hlavě, my si niekde najdem prvne a pak teprve oni píšem. Takže nejsi jediná, kto nezná jedinou novinku, než sú prečta niekto. Nejsi najhoršia možnosť. Tento blog môžeš využiť úplne aj inde. Áno. A teraz už otázky. Pokud je openingy, máte nejaký, ktorý môžete poslouchať pořád dookola, nebo si ho stáhnout do mobilu? No, já mám jediné z Ansetsu, teda ten první. Já mám jediné opening stažený z... Dokonce dva mám. Mám stažený opening z Ajime no Ippo, původní série. Jeden nějaký, teďka nevím jaký. A mám stažený, tuším, opening k Nanatsu no Taizai, první série. Uh-huh. Nebo ending, jedno z toho. Takový ten rockovej, rychlej od Grand Rodeo. Jestli víc, co myslím. Já myslím, že to byl ten... Ale on má taky pomalší rozběh ten opening, takže nevím, no. Čo ty, Kubo? Ale... Já mám rád hodně openingu, ale už jsem v takovém tom období, kdy už si jakoby nepouštím furt dokola znovu, jo. Spíš si něco jakoby tak připomenu občas, jo. Ale dřív jako hodně jsem hltal openingy, teď je mám jako rád, ale už jako fakt se nedostanu k tomu, abych si prostě na YouTubeku třeba našel a pustil si je, jo. Ale jako mám spoustu oblíbených openingů a hrozně se mě líbí jakoby openingy a endingy, celkově mě baví je sledovat a poslouchat je a jsem jakoby vždycky z nich takový jako veselý. Baví mě to. Ale jinak, povědej ty. Já mám dva endingy, který mám snad nejoblíbenější, ale v takže nemám. Mm-hmm. Ale můj nejoblíbenější ending úplně je z prvního Lupina, který je strašně úžasný a
z One Piece Eternal Post, myslím, ending. Myslím, ending 15, nevím, co takový, jo. Já mám rád ještě, teda ending mám těž na stěhnutý, ale mám strašně rád z Naruta. A to je taky, že viac mě se celou dobu pozeráš iba na jako keby záves a tam jako tieň líšky a Naruto. Tak no a to ještě to není You Can Do It, jo? A You Can Do It z Naruta je parádní, prostě to mám mají originální jsem kteří jenom jako playstory. Okay. To nem sa sťažuje na to, že Japonci neumí romance. Tak sa tedy ptám, kde si tedy romance povedal. A nemusí to byť jenom romantické anime, ale i všeobecne. V každém filmu. Ne, ja neviem, to bolo... Jigriči. Stuck in Love. Stuck in Love. Láska nebeská, i když tam je to týček prase. About Time, v češtině je to Lásky čas. Kde se povedla nejaká romantická linka. Jaký jsou vaši oblíbení autoři? Shameless je nejlepší. Shameless, jasně, tam je úplně nejlepší pár všech dob. A pozor, je to Klub s klukem. Ano, je gay pár. A to je snad poprvé, kdy to nejlepší, vůbec, nejlepší javí na světě. Vůbec mi jako nevadí to sledovat, úplně jsem z toho odvařil. Ne, je to fakt celý. A jestli můžu invadovat tvoji otázku, mi mám zaměřeno na to, já odpovím sám, tak... Ty vole, já jsem se Drzone jde, vole. Tak v manze. To vás podle době potká, vole, Drzone. Takže ubu, jsem si dohnat, ne? Když jsem dělal tu práci, napisat ten koment, tak... No, v manze nedávno jsem četl Watashi Tachi na něco, na Nojikan, myslím. What? Jo, Watashi Noshi a vlastně Nojikan, myslím, něco takovýho. Já mám pocit, že říká nějaký randomní náhodný slova, aby to vypadalo důležitě. Tak jo, pak se však napíšu do toho. To je jednovolunková Josei manga, není to shoujo, je to Josei. A je to romance a je to parádní. To bylo tak smutný prostě celý. A ta romance. Líbí ty mě? Hej, určitě. Já jsem o tom psal už. Jinak mě se líbí v Lovely Complex romance a v Med a čtyř lístek. Kdy jsi všechno oblíbený autory? Oblíbený autoři... Jako čeho? Nevím, všeho asi. Ty vole, tak to je milion lidí, nevím. Teď momentálně Kohei. Kohei je super, no. Mám rád autora Nurario no Maga. Co se týče anime mangy, tam to je docela blbě, protože většina autorů má prostě jenom jedno známý dílo. Mají málo. A to není jak knížky, že jak víš, jak napíše tisíc knih ročně. Kolik komiksů je to v pohodě ještě? Ale a jo komiksů, no. Vogging a tak. Že ty si budeš tak dát vždycky pričom prídu. Aaron, Bendis, Miller. Že prostě mají svůj styl, no. Navíc ono zrovna i u té mangy anime tam fakt není moc autorů, i když mají hodně mang, tak já jsem u ní nečetl většinu věcí, jako. Já jsem tam jednu nebo dvě díla, když mají 20, tak já jsem je nečetl, že jo. Takže tam je to fakt těžko říct prostě. Když tedy ReZero není největší sračka, jako jste kdy viděli, tak se ptám, co bylo nejhorší anime? Říkal jsem Kvaser. Kvaser. Kvaser, vole. Kvaser, kvak, kvak. Nejhorší anime? Hej, asi... A kdybych koukal, tak Keiko. Já se nepamatuju název anime. Já většinou to nejhorší nedopozorám, takže nemůžem to soudit. To je dobrá taktika. Že? Já mám to aby si potom vyhnul otázkám, víš? Že ty učinu. Já vám to jenka povím, co je za mě nejhorší anime, jak jsem to někdy viděl. Vykukuj si to na Maja, nebo listu? Ne, já to mám v listu, moment. Já tam dokoukaný, ale jakože... Jo, ale tam bylo to, že jsem řekl, najdi si to v Maja, nebo listu, a ty ne, najdu si to v listu. Ale to není Maja, nebo to je Pocket Mal. Obviously, bo. Chepty, obviously. Nejhorší anime za mě je Inu to Hasami Iwa Tsukayo. Což je největší shit ever, vole. Je týpek, který, myslím, že teďka nevím, jestli umře nebo neumře, ale potom prostě se probudí a je z něho pes. A adoptuje si nějaká taková divná ženská, která se doma schystává nůžky a furt mu vyhržuje. A usekne mu koule, takový, co je divný. No prostě a, že to? Já jsem to viděl a má to málo epizod a nevím, proč jsem na to vůbec díval. Takže to málo epizod. Dal jsem tomu 2/10. Myslím, že to bylo v letní sezóně 2014. Vyjární. To víš jako až specificky moc. Já spomenu tu většinou věci. Jako, jo? Pomotuješ si většinou věci, jo? No. Tak jo. Ono musí chodit do práce, chápiš, ale víc. Na co tady si pomotu nejlíp, kdy vycházelo. To je to anime, který se překládal a nevím, kdy vycházelo. Jo, to jsou myslíš ještě nějaký sorry, který si ještě nepřeložil. Jsem v první sérii. Ne, že minule jsme to diskutovali, že to bylo jara alebo jesen. A Job nevěděl. Jesen byl. Podzim. Takže za mě rozhodně tohle sto. Jo, ono se to natáhlo skrz 25 dílů do jara. Jaké je podle vás nejhorší klišé, jaké si v anime vyskytuje? Robotika. Tak za mě určitě... Nakamapaua. Nakamapaura, no. Oživení postavy. Náhodný flashbacky, který náhodně objeví se zrovna ta postava. Random power upy prostě. To je věc. To moc světě, já jsem to byl jenom inteligentní věc. Ne, vole, nenecháme ti nic. To s tím ukradli, vole. Nenecháme ti nic. To bude strašné. Ale za mě je to vždycky nejhorší, keď se
na konci jsou všichni jako, jsou tam zdané smrti a nakonec si zjistí, že žádná smrt nebyla a že jsou všichni v pohodě. To je perna, perna. Že všichni jsou šťastní a jsou v pohodě a všechno je zachráněno, celá situace. A tak je to přijde potom, jak by se nic nestalo, nemalo to žádný dopad na příběh, uh-huh. Naspět na postavě, že nikdy se nic nestalo, máš taky dojem potom. Čiže strašně. A vadí mě, když jsme u těch kliše, tak mě vadí celkově kliše jakoby Japonců, maidky, malý holčičky uh-huh. a tak dále. Což jsou teda specifický žánry a styly, ale je to pro mě kliše. Znáte kanál Anime Amerika? Dovolila bych si provazit, že se jedná o takové americké endzone. Ještě no? Anime Amerika? Znáte kanál Anime Amerika? Dovolila no, bych si tak to je právě, jak jsme tady minule a Ďakovi vysvětlovali, že Joe byl zahraničí, tak právě Joe je strujcem toho kanálu. Někdo to musel založit, jo. Někdo to založit musel, že jo, takže... Joe, chceš tomu nějak jako vyjádřit? Ne, raději ne. Já nechci, aby lidi o mě to věděli, to vědě nemají. Tak jo. Ale jsou to tvoje poslední půlky, víš o tom? A co? No, on totiž zase přijde k zase zpátky k ním, víš co? Který z vás je pravá, levá ruka ďábla? Já jsem levá. Já jsem pravá. já nemám ruce. Ježiš, ne, počkej, který byl Terence? Joe, kurýko, pomož mi, který byl Terence? Levá či pravá? Já si to nepamatuju. Raději si to nepamatuju. Terence? Levá, ne? Takže jsem pravák, jo? Ne, já bych řekl, že byl levák. No, tak se vygooglíme. No, musíme to říkat, ne. Máme minutu googlení. Terence left hand. Když mě to jedno, prostě to, co zbyde. To není ničo, vole. A já jsem by Terence, chápeš? Budeš bát, nebo on už je mrtvý. Tak oni si to najdou sami, tak Terence. Dobré, jsi znal, že jsi... Terence byl pravá ruka. Jo? Tam bylo napsaný, že Terence Hill the right hand of the devil. Tak, video, takže byl pravá ruka. Já vím, já jsem to viděl. Já jsem ten film viděl, když jsi žádno. Já jsem chtěl, aby se strapnil, že to googlíš, že jsi takový fanoušek filmu. Já jsem nefilm viděl, já jsem 2 týdny dozadu, nepamatám si to. Já to viděl jednou, tak... jednou v 8 letech a pamatuju si to. Já to viděl jak před 5 lety jednou a jakože to western, tak mi to moc nebralo, teda, takže jsem ho zapamatuju. Tak to bude všem. PS Gravity Falls je městečko zahád. PPS, sorry za tak dlouhý komentář. Ještě hashtag Joe vrace. Vykyčník. Takže se to ty, tak se vrátím, no. Okay. Ale tak možná ještě. Musí zaplatit první. Pan Liška. Pan Liška, no kluci, kde jsem jako zmeškal to náborové video, na YouTube nic není a já se tu těším na to, jak mě naučíte čistit a překládat. Už jsme si psali? No, no. Už jsme si psali, takže tak. To ne. Proč mluví za mě, vole? Já čtu otázky. Jo, ale teraz to necháme. Jo, já jsem připravil, že jsi vole natáče. Lukáš Pánek, megaplky, vykřičník, Joke určitě přemluvte, vykřičník, hashtag Joke zpátky, tečka. A ještě musíte psat, blížím se ke konci Dragon Ball Kai, vešce 9, a pomalu se chystám na vešce 14 verzi, co si je Toren a já si jediný kouká, myslíš o super? Fakt, to má být Joke. Někde jsem slyšel a možná to bylo i od vás, že to tam moc nestojí. Ale chtěl, když jsem teď byl v Itálii, tak mi kluci říkali, že to má fakt super příběh. Takže otázka asi zní, slušný názor na Dragon Ball Super. Hele, doporučuji ti úplně nejjednodušší cestu, jakou se můžeš vydat a čím ušetříš čas a nebudeš trpět. Doporučuji ti ve chvíli, kdy tam dokončíš Kai, tak se pusť ne do super série, ale zkoukni si ty dva filmy, co vyšly nejnovější. Jedná se o Kami no Kami, nebo ty vlak se jmenovalo. Battle of Kami, nebo... No prostě, ježiš, najdi si nejnovější dva filmy, které vyšly. To byl ten Battle of Gods, ne? Jo, Battle of Gods je to vlastně, jo, takhle. No a pak si dej hned ten druhej, a ten je to Resurrection of F, což je o Freezovi. A jakmile dojedeš tyhle dva filmy, protože on je to oficiální kánon a Dragon Ball Super adaptuje filerově tyhle filmy, takže je úplně zbytečný, abys 20 nebo 30 epizod sledoval to, co bylo ve filmech. Jo, navíc v tom anime je to horší, ta animace je příšerná. Ve chvíli, kdy zkoukneš tyhle dva filmy, tak se můžeš napojit na Dragon Ball Super, ale musíš až od cca 30. epizody. Já si tedy nejsem úplně jistý, každopádně se prostě napoj potom arku s tím Freezou. Poznáš to podle toho, že tam začíná ten turnaj dvou vesmíru. A od té doby potom jede další ark, teďko momentálně s Trunksem a ten je podle mě fakt hodně dobrý. Takže tak. Dobrý. Takže paníčka, fajně a dotáhně ty Joka. A jeden like tam dal určitě Joku. No já určitě ne. Ty určitě ne. A já už jsem zjistil, že panova Liška je strategie mať věci komentón, aby jsme věcka šítali jeho menu. Meli QQ, one week ago, závorce edited, čteš Niko. What? Je to ženská, ne? Aha, jo, dobrý. K těm novinkám, pro mě největší hub je teď anime The King's Avatar.
trailer nám tam doposílal link, které by snad mělo vyjít příští rok. Nemyslím, že jste o tom slyšeli, vzhledem k tomu, že předlohou je to čínská novela. Její manhua, která ale není přeložena. Celý příběh se vesměs točí kolem esportu, hlavně hrdina pro hráče, nebo jak to myslím, pro páje, okay, který byl nucen ukončit kariéru, začíná znovu od prvního levelu a buduje si cestu na vrchol. Dílo mi přijde zajímavé právě proto, že se jedná o MMORPG jako většina současných herních anime. Krásně zobrazuje daily life hráče stejně jako čistě herní záležitost. Dobývání dungeonu, soupeření guild o rekordy a tak dále. Nemluvím o tom, že trailer vypadá vizuálně strašně pěkně, ale aspoň podle mě jinak, ještě k joke zpět. Nope. Neslyšel jsem. Ani ma to nezaujímavé, už jen kvůli tomu, že se jedná o hru. Těžko říct. Jakože, není to MMORPG, ale jsou tam dungeony. Dungeony jsou v RPGčkách. Tak, tak se rozhodně takové. Jsou soupeření guild o rekordy. Guildy jsou v MMORPGčkách, tak. Já nevím, vole, what? Nevím. Nogi.cz, zdravím, máte doma nějaké turistické známky a pokud ano, tak kolik a jaká je podle vás asi nejcennější? Vaše plky jsou super a že si rád poslechnu na lepší nálady. To je pěkný, ale... What the fuck, vole, taky off topic. Asi Pražský hrad je nejlepší známka. Jako, já mám pocit, že se jmenujeme AM Zone jako Anime Manga Zone, ne Známky Zone. Z Zone. Ale mohli bychom být Známky Zone, hej, díky Nogi. Hej, když dáme Zone velkým Z, jako, tak máme AM, jako Anime Manga, Anime Manga Známky Own. Ale tak Známky. Počkej, Own nebo One? One, to by One, kámo. One, a to znamená jako One Punch Man a One autor, Mob Psycho, to... hej, kámo, to je hluboký, vole. To mi o tom, že to je Otorenový, jakože One, The One, Neo, chápeš? The Chosen. Marie. A něco větnamsky, co neumíme přečíst. Jak ty vole. Štechniku. Ještě joke plky. Někdo rozhodně doporučuje jít do Jomangy. Ty omnibusy jsou fakt dobře udělaný. Mně si líbí druhý opening právě víc, protože má, jako kupujícího čtenáře, hypelo na moje oblíbené standy a arky. Cinderella Echoes Act. Harvest. Jak Echoes, to je Echoes, vole! Já jsem čekal, jak ti začne píčovat za to. Harvest, to je Shigechi. Shigechi! Já vím. A jenom je taky super. Jak se nám přidávají postupně postavy, u některých člověk musí být pozornější, aby si jich všiml. Například kuchař, ta ze salonu, je hlavní zaporák. Z podzimních anime sleduju zatím jenom Hibike 2, na oddech Udo no Kuni no Kini Rokemari. A asi to bude podobné jako o piču, piču, také japonské nevím. A má tu Inazuma, kde mě hlavně nejvíc zaujalo jídlo. Kluci, naučte se japonský, vole. Sledujte anime manga. Vy jsi naučil větnamský, vole. Já, vole. Tak si k tomu vyjádřit, čoku. K čemu, vole? K čemu, vole? Jdi do waifu, vole. True waifu, ale nebude tě oslobovat příjmením, vole. Jinak, Marie, jsme u toho, až bude ve škole, tak pozdravuj Marty. Tady se něco piče, vole, nějaký dorpík, vole. Až jsou Sayuri, 6 dní ago. Techniku. Co to je za kůžný, že jsem myslel, kámo? Však, ale já pořád nevěřím, že to napíšeš ty, vole. Jako sám si čte své vlastní komentáře, vole. Tak to bude takovou dobrou češtinu, ještě nemám. To já jsem asi je dobrá, nevím, čeho s tím. Jasně, Niko, jasně. On to posílá mě na korektoru. Na žitku jsem viděla jen amerického draka. Nepatří oblíbenou kanálu. Měla jsem totiž smůlu, že kdykoliv jsem ji zapnula, dávali Hanu Montanu nebo H2O, stačí přidat vodu a podobné blbiny. Jack Long! To jsou nejlepší seriály, jo. Jack Long! To bylo dobrý. Na Animaxu jsem viděla pár dílů Digraymana, Full Metal Panic a Inuyashu. A Dragon Ball dávali na Extend Sci-Fi. Tu je nějaká bitka o názory. A Yu Hakusho nikdy jsem si nevšimla, že je dávali, ale mohu říci, že i na netu jsou titulky naprosto strašné, pokud jsou vůbec k sehnání. Možná proto Yu Hakusho tolik lidí nevidělo, což je škoda. A zrovna tohle anime není složité sledovat v angličtině, co mě přivádí k tomu, jak mnoho lidí skrz obavy, že nebudou rozumět anglické titulky ani neskusí. Přitom, kdyby se překonali, zjistili by, že se bojí vlastního obrazu v zrcadle. Angličtina je úplně všude, člověk jí má podvědomí, aniž by chtěl. Když zvládám sledovat anime s anglickými titulkami já, činář, tak to zvládne každý. Svými obavami si akorát vytváří bariéry a jsou odkázaní na dostupný překlad. Ale opět se dostávám úplně jinam, než jsem měl v plánu. Jinak všichni jsme určitě zažili své temné období. A v Animalistu máme série, ze které se stydíme. Když se občas podívám na tituly, které hýzdí můj seznam, nechápu, jaká podivná magie mě k ním přivedla.
Z podzimní sezóny budú sledovať Engine a Drifters, na nic iného mi nezbude čas, ale všetci vynahradím o Vánocích. Co sa týče Ivankova, súhlasím s Torenem, moc ho nemusím, vidíš, to som nepsal. Pôsobí na mne komicky, ať mne. Nedokáže ho brať vážne. Chceš ísť pod twist? Psal som to ja. My si to ako spredáme. Otázky. Počkej, ale ty strašne moc zase chcú tvojmu jednotlivě vyjádřit. Ok, tak poď sa vyjadrovať. Tak já si o tom Jeho Hakušovi, že úplně nesouhlasím, když jsem to psal já teda, tak úplně nesouhlasím s tím, že tam je jednoduchá angličtina, protože, co si pamatuju, na ten třetí arc, na souboj... Dark Tournament? Ne, to, co je potom. Dark Tournament je druhá sága, já myslím tu třetí. A co je to třetí arc? No však to je třetí arc, třetí sága, pro mě jako takhle, sorry. No prostě jsou tam, je tam strašně moc vysvětlování schopností a to mě přijde jakože je to fakt hard. Jakože přišlo mi to, že třeba i ten Hunter vedle toho vypadal relativně v pohodě. Hunter tam přes ty techniky taky jako docela kombil, ale tady mi to přišlo, ježíš, to byl souboj, kdy celý ten souboj byl založen na tom, že museli mluvit jako v nějakých frázích. A že ten, kdo se spletl, tak prostě na něho bylo uštnutý prostě nějaká magie a nějaký, já nevím, jo, prostě a byl zbaven hlasu a tak dále. Ale to bylo fakt hodně náročný na pozornost a na titulky anglicky. Že to fakt nevíš, takže jo. Okay. Jo, takže, ale jako jinak, jako OK, jinak to beru, ta angličtina tam nebyla úplně těžká. Ale zrovna tady ten arc mě přišel jako náročný na angličtinu. Podobně jak třeba mě přijde docela i Chimera, jakoby v Hunterovi náročná na angličtinu. Chimera. A vysvětlování kartiček v Green Islandu. To bylo peklo. To nebyla fakt jediná kartička, kterou se nepauznul, jako. No, to nejde prostě. A přesně to se stalo i Yu Hakušovi tady při tom souboji, no. Jo, že to jsem jako úplně říkal, what? OK, vyhrál. Jedeme dál. Dobrý. To je skvělá bola. Dobre, jo. Ale bylo to chytrý. No, ještě. Jako takhle, co si mám povědět, Togashi, jako umí fakt psát chytře. Nejsem si úplně jistý, jestli občas to nezaobalí tím, že tam dává strašně moc jakoby náročný frázy, aby to vypadalo cool a důležitě, ale jako je to chytrý. Neřekl. Je to chytrý. Nic to neříká, takže ne. Otázky. Myslíte si, že budete anime, mangu sledovat, číst ještě hodně dlouho? Že jde o lásku na celý život? Všetci jen člověk stárně získává nové a nové zkušenosti, které ho ovlivňují a mění. Čím se starší, tím se více divím, jak hodně lidí postupně odpadá. No a tu si asi dovolím nesouhlasit, Kubo, protože ty nestárneš. Upír. Já jsem taková já jsem ten maják pro všechny ty otakárky, protože pokud oni si říkají, tak jestli ten Toren má 23, tak přece já musím taky koukat do té doby minimálně. No a mě je 19 a podle tebe... Mě je 19 a podle tohohle mi už je tak 40, takže nekoukám na nic. No takhle, Joku, ty jsi teprve začal koukat na anime, takže ty ještě máš dlouho... Jak se první, to je 3 roky. No však to je, ty vole, to je u mě, to je krásný. Jak jsem to je pro mě nic, to je zrnko prachu, vole. Je uprdele, celý tvoje zrnko prachu. Já jsem udělal One Piece, já jsem Fairy Tail, nejlepší díl na světě, končím. Ještě tak rok a půl tomu dávám a pak začnu být z toho unavený, už to vidím. Jo. Tak když už mě teď cerou romance, který jsem dřív miloval, takže... Asi skončím o Boku Hero a One Piece jenom potom, no. Já tomu dávám ještě dekadu, no. Takže One Piece. Jeden vám pověď, jo. Joku, co si ty myslíš? Budeš... No tebe, ty taky jenom se střídáš, ale anime tě furt drží trochu, ne? Mangy. Spíš manga, jako, ale tam mě tam drží ty ongoing série, které prostě pravidelně čtu, jo. A nic nevětě, no mimo Boku tě nic nevětě nechytlo, jo, takhle. Tak Neverland. Tak ale Neverland dělám spíš už jako hlavně zpovinnosti už. Protože to takže dělám editaci, tak já to musím čít, jo. No dobrá, tak hovoří, to robíš na zpovinnosti. No takhle, jako já nevím, možná bych to tady nečetl, kdybych to nemusel dělat, víš. To je proto, že tebe nečo dokopat. Ale to je divný, prostě, já to říkám furt, mě ty série zajímají, ale já se prostě, mě se nechcou číst, jako kdyby. Kdyby se mohl dělat, asi se mi stáhne do hlavy, vole. Stačí mi lusknout a stáhne se mi kapitál do hlavy. Karni, neumím luskat! To je takový nějak chtipný, ne? No a co jako? Ne, to vtipný, vole. No a co, že neumím luskat, vole, fuckuj! A mě nikdo nikdy neřekl, že to mám vrazit do palce, vole. Mě to nikdo nikdy neřekl! No. To já, mladý. Ještě si to lidi neviděl, co tady děti rádíte, vole. Musíte to zatáčet, ty prči, vole. Dobré, prostě, mám to za sebou. Jo, lidský, ty si čuráci, vole. Soklenika, postupuje nějak? Ne, teďkom ne. On teraz trénuje tluskaně. Už je? Že trénuješ teraz tluskaně? Jo. Já trénuji úplně jiný věci. Ej, celá jedna stránka kroniky bude dedikovaná tluskání, vole. Ne, to je jako... Otázka pro Torena.
Vím, že rád píšeš, no a to je jasné. Otázku sám pre seba volím. Vím, že rád píšeš, tak by mě zajímalo, zde v současné době něco tvoříš. A nejspíš budu příliš troufala, přeci jen se tolik neznáme. No, jasné. A mnoho lidí svou tvorbu nerado ukazuje, ale nechtěl bych se o své spisovatelské umění podělit? Ale dokud to nebudu úplně schválen ještě od jako jistých osob, kterým to posílám, kteří jsou vážně vyštenáři a kteří jsou docela kritičtí, tak si to netroufnu posílat jako někomu takhle. Já sám jsem docela kritický. Já třeba, když něco napíšu, já prostě plácnu, já napíšu 4 kapitoly, které si myslím, že jsou fakt dobré, je to třeba, já nevím, plácnu 15 stránek, ale prostě já nevím, já se k tomu po týdnu vrátím a mi se to nelíbí. A já prostě zase začínám od znova. Já mám prostě jakoby stejnou myšlenku, stejný koncept, ale já prostě ten příběh začnu psát úplně z jiného pohledu, pak prostě to napíšu úplně jinak a já prostě se nedokážu prostě, já bych potřeboval fakt si k tomu sednout a že nedonutit se jakoby dívat se na ty staré kapitoly a pokračovat v tom dál, jenže já prostě se seknu na tom, že já se vždycky přeštu prostě, co jsem napsal a prostě mi se to zase nelíbí. Ale většinou tím, co jsem to jakoby poslal, tak jsem většinou s tím spokojený, ale já mám prostě problém se do toho teď momentálně dostat, protože fakt času není, no. Ale rozhodně bych to rád a je to jakoby jeden z těch mých cílů, který bych rád jakoby fakt v blízké době splnil. Tak uvidíme, jestli se to povede nebo ne. Hladím na to ne. Tak, jednou napíšu pro druhou sérii knížku, vidíš. Vyhrou totiž soutěž. Dobre, tak máme vlastně všetko na dnes. Jo. Bylo to všechno. Jo? Okay. Jo. Joku, inteligentná myšlenka. Po naučeně. Do budoucna. Tak doporučení na závěr, pojď. Poslání. Lidi. Správa. Lidi! Ale tak dobře. Neserte mě! Lidi už dost. Lidi. Zapřesti si to spokojil. Chirurgickou oceli nad tím telefonem. Šestýš, vole. Šestýš. Pojď. Moje rada do života je, abyste jedli a pili, nebo umřete. Geniální. Nazdar. Další den. Čau.